Dámy a pánové, chlapci a děvčata, moji milí fotbaloví samurajové, vítejte. Kudy běží zajíc? 90. část oficiální, jinak jsme daleko přes stovku, ale to si vlastně jako říkáme vždycky, takže srát na to, jak se říká. Vítáme i děti, prostě se nemluví. Jenom když jste dospělí a máte k tomu důvod, což teď úplně nebylo. Nevadí. Dnes nás čeká opravdu speciální zážitek, hodně si od toho slibuju i já. Máme tady spoustu naslouzatých odborníků, který v posledních týdnech zažívají každý takový své velmi zajímavé věci, když to tak sleduju na Twitteru, v různých fanouškovských fórech a tak dál. I na to se je budeme ptát samozřejmě, ale především si budeme povídat o staronovém zázraku jménem Pilsner, a také o prvním kole, které bylo nejšílenější první kolo našich životů. To je vlastně první otázka pro šéfa fotbalové sekce deníku Sport, Jana Podrouška. Guten Tag. Ahoj, dobrý den, guten Tag. Ja? Guten Abend, guten Abend. Guten Abend, ja, guten Abend. Hradní pán Radek Šprinar, po dlouhé době zpátky u podcastu Radku, který na tebe ukázal prstem, a ty od té doby, teď bych chtěl být prostý, je po 8, ne po 10, ale chtěl jsem říct, mrdáš to do huby a chodíš všude jinde, jenom tady ne. Hele, zdravím všechny, zdravím i kámoše na Hrad. Nemyslím, že to je do Prahy, jo? myslím, že to je Hradci. No a samozřejmě další krysa, která chodí všude jinde, jen tady nemá čas. Michal Kvasnica. Ahoj všichni, čau. Za moravské klíky. A přijde možná i sám kouzelník Vacíno. Jo, ten má čas. Protože to je Spartička a tam, jak víme, tam mají na všechno čas. Jo? Zjevně. Ten už přebral takzvaně jejich moresy. Jo? Tam všichni čekají, vole, říkají si, hele, už ten titul a úspěchy tady měly dávno být, ale všichni tam mají čas. Je to tak s Vacínem, že i on odevzdává jako poslední tu douzávěrské články? Ne, odevzdává jeden z prvních většinou. On je rychlej, no. On je rychlej. A kdo je nejhorší tady z těch parťáků našich, Honzo? Postěžuj si. Radek. Praský se. Radek. Já se se vším mazlím hrozně, rozumíš? Jako. Cizeluješ, krásný. No tak... nevím, vlastně nevím, u čeho začít, protože těch témat je tolik, že je to neuvěřitelné, skoro až, co se podařilo, co se urodilo. První bude otázka, bylo to nejšílenější první kolo, kam až? Ještě pozor, přátelé, tradiční podhod. První bude otázka, bylo to nejšílenější první a je to tady. Kolo, kam až? Akorát se slyším, Pacíno, čau. Nazdar, Volové, co tady dělají ty veřejnoprávní paka dvě? Děkuju ti. Teď jsem jim říkal, že to jsou krysy. Teď jsme jim dobrý, vole. Teď jsme jim dobrý, přesně. Jo, ve 8:45 ve středu, vole, nic důležitýho se nedělá, tak máme čas, vole. Vole, já se ženu z Ostravy a mě tady dupe. Po Ostravě máš zůstat, od tam, ať se neodjíždí. Tak, na úvod. Chtěl jsem říct, že je potřeba dneska být rychlý, aby se i ostatní dostali ke slovu. Já budu jenom nahazovat témata, moc mluvit nebudu. Speciálně pro tebe, Honzo, Podroužku, dneska není čas na Franka Bareziho a fotbalovou romantiku. Jo, musíme odsýpat. Jo? Takže první otázka, pánové, první téma. Vacíno, ty jsi ostříhanej. Jsem, dneska jsem to stihl v pracovní době. Nekecej. A co si takhle, když jsi sednul na křeslo, tak co si řekl Holičovi? Ty vole, asi vůbec nic. Nic, jo? Nemyslím si. Shortcut byte. No, já mám jakoby kadeřnici, jako známou, a to je prostě taková ta klasická ženská 40+, lehce, a tam mluví sama, to mě nepotřebuje. Fakt? Já si myslel, že tam, ona tam má obrázky na tom zrcadle a říká, tak co by to bylo dneska, a ty jsi dneska ukázal, hele, Mickey Mouse, toho mám rád. Jo, takhle. Díky, já zase asi půjdu kuce, ale každý mě to žije, dneska třeba tady dělám vůbec. No, tak jako sorry, ale jsem dlouho nežil, tak to možná jenom blbě učesladý, já to neřeším, je to jedno. No, to musí řešit, ne? Tak buchty, ty vole. Tak musíš nějak vypadat, jsi deník Sport, taky ne. Musíš přijít a být, jakože
jakože nejvíc v topu v tom novinářském sektoru. No. To ne, to ne. To já nejsem určitě. No to bys měl být. Protože pak se, to se, to, tak se pozná kvalita. Víš, Michale, ty si, ty máš... Začneme ještě u těch rozbrojů. Tak Vacínová stálí samozřejmě dostatek přátel na Twitteru, který mu říkají, tak co, vole, nemáš už informace, tady přestupuje vole frajer, tady tohle, tohle. To je standardka. O tom se bavit nebudeme. Ale Michale, co ten pan dočkal nebo dočekal z té Mladé fronty, vole? No, tak jsi ho měl pozvat, mohli jsme to řešit, já nerad takhle někoho řeším, když tu není. Ty vole, tak dej mi na něj ten, já ho hned pozvu. Jenom pro naše diváky, vole, šlo tam o to, že ne vždycky všichni chodíte asi na zápas a pak přebíráte jako ty věci těch druhých. A on byl nasranej, že ty přebíráš věci jeho, je to tak? Je to tak, že já jsem měl dovolenou a použil jsem, já nevím, dva odstavce z oficiální předsezónní tiskovky a tak, jak je to všude možný. No a on byl nějaký uražený, že to byly zrovna jeho dotazy, protože se tam zrovna tam jako dorazil teda, no. Že potom oni berou dotazy moje po Baníku se Sigmou, to nikdo neřeší. Ani já to neřeším, pane bože, já vůbec nevím, co se to tady rozjel za debatu, debilní. Ale oficiálně, tak jako pozor, tohle to, co si dovolil ten pan Dočekal, to je jako hrubá urážka jako Michala Kvasnici a to se ohradím já za něj, protože tiskové konference jsou, to je volný zdroj, jo. A to, tohle to jako Michal Kvasnica nikomu nic nešlohnul neukrát a aby se ten pan Dočekal takhle ohrazoval, to je krajně nevhodný, jo, a jako by tu práci neznal, jo. To je jako kdyby to byl exkluzivní rozhovor, který pořizoval on sám s někým, tak v tu chvíli ano, má naprostý právo se ohradit, ale tohle to je druhá strana, ještě co říkal Michal, jako většině věku je to tak, že na tiskových konferencích je táhneme normálně my, jo. Táhneme je většině věků my, Michal na Baníku, já na Slávii, nebo Radek a Vacíno na Spartě. Jo. A najednou tady se někdo takhle rozvohní a zcela krajně nevhodně. Jo. A myslím si, že to bylo vůči Michalovi jako velice, velice nefér, ale i jako by ten člověk neznal prostě ty náležitosti, nebo jo, prostě tohle to, co se strhlo, je hodně hloupý. Jako, hodně hloupý. Od člověka, který v těch médiích dělá relativně dlouho, bych to nečekal. Ok, tak jsem rád, že začínáme takovouhle krásnou tou. No a Radek Tanic, ten je miláček davu, všichni podle něj chtějí sázet, to je prostě jako v podstatě jako... Na něj kluci žádnou špínu nemá, musíme si počkat. Na něj opravdu těžko si něco hledá, ale Podrýno, ty jsi byl dneska na tiskovce a úplně mě lidi zahltili, že jsi tam měl nějakou otázku na nějakýho, počkej, nějakého fotbalistu z toho, jestli bude hrát nebo co, a lidi mě zahltili. Jo. Jo, jo, to je vlastně bývalý hráč Dynama Kyjev, který nemůže nastoupit v tom utkání kvůli tomu, že už nastoupil ve druhém předkole za Dynamo Kyjev. To znamená, že nebude moc být zapsaný na soupisku Panathinaikosu proti Slavii už z principu. A proč je to pro ně tak velký problém? Dotaz na šéfredaktora Honzu, jak se připravuje na tiskovky a bude hrát Verbič? No tak normálně jsem ho zmínil. Možná jsem si v tu danou chvíli neuvědomil, že opravdu hrát nemůže, nicméně je pravda, že hrát nemůže. Ano, to je pravda. Jo, jo, jo. A oni se z toho můžou zbláznit všichni. Tak jenom. No tak dobře. Tak fajn. Tak pojďme. Od podlahy, nejšílenější první kolo, který jste kdy zažili, kluci? Za dlouhou dobu určitě, no. Možná bychom ani nedomysleli nějaký kolo, který by vypadalo takhle výsledkově převráceně. V takový míře. Vacíno. Hele, souhlasím. Jako v kontextu celý ligy, jo, co se týče Sparty, tam ty prostě jsou docela pravidelný, takže nic novýho. To je taková sezónní standardka vlastně, že tak. Ta Sparta vlastně tak. Už v srpnu vlastně není o co hrát. Teď se začalo o týden později. A vlastně je to trošku stejný. Dá se říct. Radku. No, ale jako asi jo, asi to tak je. Já si pamatuju jednou, když jsme cvakli Spartu doma 2-1, to bylo první kolo. Myslím, že Pilka s Rezou tenkrát dávali góla. Takže to tenkrát jaký byl šok. A jinak asi si nevybaju něco takového, když si k tomu ještě připoštu tvůj Baník a Jablonec třeba, Plzeň, tak jako byl to kotel, no. To je jednoznačně. To kotel.
Viděli jste ten tiket, Michele, jak někdo vsadil 4 zápasy, kurz 500 dohromady a má z toho 500 000? Je to reálný tiket? Mě to posílali hned. Není, mě to posílali hned. Aha. Honza Vacek říká fake. Já si myslím, že byl na víc sázkovkách podaný tady ten tiket, což si teda myslím, že proč by to někdo jako pokládal na víc sázkovkách, nevím. Nemyslím si, že to je třeba... Mě to posílal jako šéf Tipsportu, takže... našeho partnera a nemyslím si úplně upřímně, že by vlastně jako měli vůbec důvod jako toto. Ale pak se ten tiket objevil, jakože ho někdo vsadil ve Fortuně a v dalších, že jo? A jako lidi psali to, že je vlastně fake. Samozřejmě se to dá předělat v PDF-ku a tak dále, tak těžko říct. No. V každém případě šílený kolo. Co považujete za největší úlet toho kola? A očekám jednoznačnou odpověď rychlou. Za mě jenom Slavia, hoši, já se přiznám, že já jsem měl třeba Olomouc 2, měl jsem La Liberec 2, takže mě překvapila jako fakt překvapila jenom Slavia a Bohemka v Jablonci. No mě šokoval Baník, no já jsem od pondělka jsem říkal, že to je tuková jednička, myslím, že už na pondělní poradě jsem to tam takhle prezentoval, že to nemá kam zahnout a no a 0-3, takže pro mě Baník jednoznačně jako no. Spartu neříkám, že jsem čekal. Asi ne, Slávě, překvapení, ale prostě silný tým proti ní. A takže Baníček, jo. Otroci. Vacíno? Jablonec pro mě. Takže prohrát 3-0 s Bohemkou, to už teda jako posledním fištrona na to. Jako. OK. A Podry? Asi bych taky zmínil jako z těch domácích týmů, kteří dostali tu trojku, protože to je strašně vysoký výsledek na to, že se jedná o domácí utkání, máš tu výhodu toho domácího prostředí, takže buď Baník nebo Jablonec, určitě za mě. Fakt, asi největší překvapení. Ok, vy jste to vzali všichni 3 výsledky. Já kdybych teda měl říct, tak za mě jako ten největší úlet prostě je Sparta, vole. Prohrát jako zase znovu a doma, vole, Slavia aspoň prohrála venku. Jo? Samozřejmě o Baníku se vůbec pojďme nebavit skoro. Jo? To je šílenství. Ale jestli to náhodou není přiznání toho, od co vlastně můžeme čekat od téhletý sezony. Ale čekal jsem, že to nevezmete výsledkově, ale že všichni unizono řeknete pan Kuchta. To mě vůbec nepřekvapilo, ale... možná ten čin jako takový, že to vzal nohou na hlavu, jasně, to jako je fakt jako moc, ale že on zrovna dostane červenou, to jako není úplně jako asi šok. No, my jsme si to tady slibovali v podstatě s Podrym, nevím, jestli jste to viděli, týden před ligou, nebo pár dnů, tak jsme si slibovali, že to nebude mít jednoduchý pan nový kapitán, který nemůže hrát kvůli zranění, aby uřídil nejenom sám sebe ve funkci kapitána, ale přesně Kuchtiče, Čvančaru a koho jsme to tam ještě říkali, že tam jsou 4. Jankta. Případně Jankta, ano, děkuju ti. No a heleho, jako ještě se neví, kolik to bude zápasů, ne? Radku, ty sleduješ vždycky tyhle, ty tam chodíš. No, tak bude se to vědět zítra, že si to ani komise vynosí trest, no, tak aby řekl, že to je asi nejočekávanější verdikt nebo nejsledovanější verdikt za, nevím, řeknu třeba 5 let, protože to asi toho moc nepamatuju, tak říkám 5 let a sám jsem zvědavý, jak to dopadne. No. Co se šušká? Ale já si myslím, že ani nic, jako, jo, že to jsou spíš takové prostě spekulace, dohady. Jako, nemyslím si, že by... Kdyby se už teď vědělo, kolik dostane. Jo. Záleží taky na tom, jakým způsobem on se tam bude obhajovat, protože by tam měl být. A to taky samozřejmě nějakým způsobem na tu komisi má vliv. Já si myslím, kdybych si měl tipnout, tak si myslím, že dostane 4 zápasy. 4 zápasy. Hodně lidí tady píše 3 až 4. Je to dost? Vacíno. Ale já si myslím, že by to asi bylo adekvátní prostě z mýho pohledu. No. Já vím, že to vypadalo strašně. Já ho nechci obhajovat, nechci mu tady dělat advokáta. Jako byla tam prostě znát jasná frustrace z výsledku z toho, jakým způsobem třeba i on se prezentoval na tom hřišti, že ho nedal tam tu velkou gólovku. Šel sám na gólmana. Byla to frustrace, jako evidentně toho gólmana chtěl zasáhnout, ale jako jsem přesvědčený, že jako nechtěl prostě trefit do hlavy, jo. Třeba, nevím,
upnout ho, já nevím, třeba do ruky, já nevím. Takhle, nic jiného než hlava tam nebylo, Radko. Jo, jenom abych já vím, já vím, jako já tam nic jiného než hlava nebylo v nabídce, jako, že buď na něj mohl došáhnout špičkou kupačky a to byla palice, anebo nic. Ale vidím to malinko jinak. Myslím, že prostě to jako ani v té rychlosti prostě nemůžeš jít do toho tak přeci, že může mu trefíš hlavu. Prostě to si myslím, že ani jako prostě nejde. Jo. Takhle to prostě dopadlo, jako, ať si za to nese samozřejmě trest, jaký dostane a zodpovědnost. Jako hlavně ta zodpovědnost jako k tomu týmu. On třeba speciálně i vzhledem k tomu platu, tak má obrovskou a hned v prvním kole udělá tohle, což prostě je nepochopitelné. Pacino? Jo, jako já teda nesouhlasím úplně s Radkem, já si myslím, že nemá smysl se bavit o tom, jestli to byl úmysl nebo nebyl, jestli chtěl nebo nechtěl, tak všichni máme oči a viděli jsme to a známe ho. Já myslím, že to bude prostě 4-5 zápasů a i díky tomu, že je to vlastně první kolo, první verdikt Richarda Bačka, já si myslím, že on bude chtít trefit nějaký takový jakoby střed prostě, protože když dáš 6 zápasů, pardon, což by klidně mohl, úplně v klidu, tak pak se může samozřejmě stát, že po těch 6 zápasech budou volat mnozí další v nich, jakýkoliv dalších případech a on si potom musí nechat trošku manevrací prostor, že já si myslím, že on foukne 4 nebo 5 a půjde od toho. Můj jakoby osobní. A co je maximální palba? 6? 6 a 50 000 pokuta, což jakoby je takový, že jo, nemáš na kalaze. To kašle. No. Okay. No, já jsem teda pro těch 6. Musím říct, že jako pro mě je ta vrchní sazba skoro nutná v tomhle případě, protože pevně věřím, nebo jsem přesvědčený, že by se hráči takhle k sobě na hřišti chovat nikdy neměli v žádném případě a měl by se udělat podle toho i verdikt, tak aby bylo jasně a zřetelně dáno, co je opravdu už daleko za hranou. Ať už to byl úmysl nebo nebyl, já si myslím, že to úmysl byl, ale jak říkal Vacíno, nehraje to až takovou roli, ten hráč se má prostě ovládat, má se naprosto zkontrolovat, notabene, když jde o zdraví protihráče a to bylo ohroženo, zaplať pánbu, že se opravdu nic nestalo, že Fliegenovi nic není, ale ty důsledky mohly být poměrně závažný a protože ten útok prostě byl vedený do úplně té nejnebezpečnější oblasti, nejhorší oblasti. A ještě jedna věc, myslím si, že každý, kdo hrá fotbal, tak velmi dobře pozná, kdy ten golman se sbírá pro míč, nebo kdy se skládá, kdy ten balon bere a je to dobře odhadnutelný relativně dopředu na to, aby ten Kuchta jako kontroloval svůj pohyb následnej, nehledě na to, že neběžel vůbec tak, aby si překáželi s Fliegerem, běžel vedle něj, tu nohu vytrčil vedle. Je to podle mě 6 zápasů nejvyšší možná hranice k využití právě teď. Kvůli tomu, aby prostě bylo jasně řečeno, že nikdy takhle se hráči k sobě chovat nemají, nikdy. Protože já bych to jako trochu přirovnal k tomu zákroku proti slavistickému golmanovi Kolářovi, když hráli ten pohár, ne? Ano, proti Glasgow Rangers. Akorát tady měl Kuchtič štěstí vlastně, že ho neroztrh, protože když by ho roztrh... Tak to tam šel šlapákem, to jako zase byl rozdíl tam u málem hlavu. Jo, já se ptám. To bylo něco jiného, i ta intenzita jako toho střetu s tou byla úplně jiná. Jo? A je to podle mě i to, že ten Kuch tady jakoby nohou jako dopředu domněle třeba na míč, byť na míč úplně ne, a nešlape na něj jakoby ze zhora jako do. Pro mě třeba pocit, jako ten roof to podle mě vůbec, to je jakoby úplně jiná liga, a pro mě třeba pocitově, jako jestli pustíš jako v živým jakoby přenosu toho Krejčího, ten loket na toho Solila z Pardubic, tak to bylo podle mě horší. To jako na mě dělal jako horší dojem, ten zákrok. A dostal 4 zápasy. By to nebyla nohou, bylo to jako loktem, ale to na mě dělal dojem, jako, že fakt šel normálně prostě jako pohřbít. A dostal 4 zápasy, tak uvidíme. No. Okay. Dobrý, pojďme dál. Jak velký problém je to teď pro Spartu, že Kuchta vlastně je na 15% sezony, řekněme plus minus pryč a vlastně začne hrát pravděpodobně někde v druhé polovině září. Ne? Nebo tak nějak to vychází? No, ale je to jeden z dalších problémů, prostě Brian Priske si může dát na skřínce čárku a jít dál jako makat, no. To jako problém to samozřejmě pro Spartu je, ale ona má i spoustu dalších jako problémů, takže to tak do toho se jako schová. Ale samozřejmě to není ideální. Na druhou stranu, Jan Kuchta v tom rozpoložení, v jakým jakoby začal tu sezonu a už to na něm bylo vidět i v těch předchozích zápasech, že i proto jsem o tom mluvil, že mi to vlastně nepřekvapilo ta červená, protože už jako z těch jeho gest bylo znát, že je poměrně nasrán, že to všechno neběží tak, jak on by jako chtěl, takže možná mu to pomůže, jestli trošku pročistí palice, uklidní se a nějak se jako restartuje a vrátí se jako v jiným třeba rozpoložení.
Když to budou čtyři zápasy, tak je na konci srovna zpátky. Jako. To vlastně no, ono to má, jako ono to má, myslím si, tohle ten případ má jako dvojí optiku, jak moc vlastně tohle to Spartě může ublížit, ta absence Kuchty, ať už jakkoliv dlouhá, protože tam je zřejmá, a to asi si všichni všimli, ať už z televize nebo přímo ze stadionu, jakási rivalita mezi Tomášem Švančarou a Honzou Kuchtou, pochopitelně, protože prostě jsou to dva silní útočníci, který v tuhle tu chvíli, tak jak je rozestavení Sparty postavený, tak je to vlastně o jednom postu, že jo? Protože se tam víceméně pro tu základní sestavu musí nějak namačkat jenom jeden z nich, byť když je potřeba dohánět výsledek, tak Brian Priske umí i je tam poskládat oba, že to rozestavení změní. Nicméně do té základní sestavy volí většinou, nebo zatím v té drtivé míře ve všech případech jenom jednoho z nich. A možná, alespoň z toho druhého pohledu, to může trochu rozmělnit právě tu rivalitu, která mezi nimi v tuhle tu chvíli je, že aspoň na ten nějaký čas dostane teďka Tomáš Švančara naprosto jasně přednost, nucenou, a má on vlastně šanci tu šanci chytit. A pak je otázka, co to udělá s Honzou Kuchtou po tom návratu. Jo? Co vlastně bude v tu chvíli. Jo? Po jakých výkonech bude Sparta, po jakých výkonech bude v daný moment Tomáš Čvančara. A jak v tu chvíli vlastně bude moct reagovat Brian Priske na tu situaci. Nebo jak to vlastně poskládat tak. A pak budou všichni zvědaví, až se vrátí Kuchta, všichni budou zvědaví na reakci Čvančary, jak on to unese. Jako, ale jako pro Spartu to je samozřejmě velký problém, protože najednou jsi bez útočníka číslo jedna, jo, budeš tady 4 až 6 zápasů, řekněme, tak budeš bez něj, to znamená do konce srpna, možná až do začátku září, a hlavně Kuchta 3 zápasy bez gólu, teď tomu nasčítáš dalších 4 až 6 zápasů, takže jsi možná v tom nejhorším případě až na 9 a to prostě je úplně jako katastrofální nebo šílený začátek jako do nového angažmá. A znovu připomínám ty peníze 1,6 milionů měsíčně, jo. Takže to je jako fakt děsivý především pro provedení Sparty a ty především asi tohle musí velmi jako složitě kousat. Vacíno, otázka na tebe tady, kdyby ho Priske nechtěl, bude na něj tlačeno? Kdyby ho Priske nechtěl jako na hřišti, Kuchtu? No, až bude moct. No, tak ho tam nebude mít. Já myslím, že na něj tlačeno nebude. Tam samozřejmě může být zajímavá situace, co se bude v momentě, kdy v tom mezidobí, co Kuchta bude sedět, dá třeba Čvančara 4 góly, kdyby dal, tak co se bude jako dít? No, na to jsem zvědav. Ale já teda tady jistě jako teda s Podrym jakoby ne tolik souhlasím, protože podle mě, když se odprostíme do toho, že samozřejmě ty hráči jsou rivalové, protože jsou to prostě dva dobrý hráči na jednu pozici, tak já si myslím, že jako rozdíl, jestli pošleš na hřiště v 60. místo Kuchty Čvančaru, anebo tam místo Čvančary pošleš Uliše. Určitě, určitě. To je podle mě mnohem větší problém, než to, jestli nějaký kluci jako spolu bolujou místo a třeba nejsou úplně lepší kámoši na světě. Jako. Pochopitelně, ale tohle má ještě podle mě jednu rovinu, a to je vlastně, to jsou výkony jarní, výkony Tomáše Čvančary, který vlastně z individuálního hlediska, byť týmově to prostě nešlo a neklapalo, ale z individuálního hlediska byly nadprůměrný, řekněme, nebo byly kvalitní a i statisticky, nebo bilančně, pro Tomáše Čvančaru jako pozitivní. A on vlastně v tuhle chvíli ten prostor po příchodu Jana Kuchty nemá. Jo? A je logický, že ho chce a teď tu šanci nuceně dostane. Jo? Takže to, že nebude pak možnost vlastně do zápasu, no v průbězích zápasů dostřídávat do té kvality pomocí Honzy Kuchty, to je samozřejmě problém, pochopitelně, ale třeba z toho hlediska těch jednotlivců, z těch kluků, který se o tu pozici perou, nemusí to být stoprocentně jenom průser, jo? Protože Tomáš Čvančara už prokázal, že tu pozici umí obstojně zvládnout na poměry Sparty. OK. Když jsme u Briana Priskeho, tak je to samozřejmě extrémně krátká mise, ale dost, co jsem tak sledoval zase, a myslím, že i vy jste o tom psali, se řešilo jeho střídání zatím v jednotlivých zápasech a možná nejvíc v tom zápase s tím Vikingem, ne, kde prohráli vlastně tam. Tak Vacíno, jaká je tam jako, jaký je tvůj pocit z toho a jaká je nálada vlastně na Spartě? Máš tomu nejblíž? No, tak ty střídání samozřejmě nejvíc asi, jak říkáš, ten zápas v Norsku, kde on zastavil vlastně 1-1, kdy to bylo de facto v tu chvíli už pade, protože ten druhý poločas už prostě Sparta jako nepřehrával Viking, už to bylo fakt jako 50-50, tak on tam naposílal malý hráče, no, Rineše, Minčeva, Daňka, což nejsou špatní fotbalisti, nebo Rineš a Daněk určitě ne, ale prostě ta jistýma hráčema chceš jako rozhodnout zápas a stáhneš toho Kuchtu v 60. minutě,
to mi přišlo jako zvláštní. Mám zprávy, že i lidem ve vedení Sparty to přišlo jako minimálně, jako že zvedli obočí, jako že co? Co to mělo znamenat? Jako nečeká, že Kupka půjde v 60. minutě dolů v takovýmhle zápase. Ne, ne. I když on nebyl třeba tak výrazný, nebyl tak cítit, jak furt ale... je hráč, který ti udělá gol z hovna. Kdykoliv více, než si může cokoliv jako stát. A to bylo jako zvláštní, ty další střídání s Libercem, tak Martin Minčev to byl samozřejmě jakoby přešlap, ale jinak mu ty střídání jako docela vyšly. Já myslím, že v tom prvním zápase to relativně dávalo smysl, takže to spíš bylo tajto. No a návada, hele, prostě samozřejmě Sparta je v situaci, kdy podle mě doplácí na tu největší chybu, kterou ona udělala v květnu, kdy ona odvolala Pavla Vrbu. Já se jenom podívám, myslím si, že to bylo 9. května v pondělí. Jsem se rychle podívám, kecal. Ano. Po zápase s Plzní. A Brian Priske byl oznámen, promiň? Po zápase s Plzní. No, 9. května v pondělí. A Brian Priske byl oznámen 31. května v úterý, což je prostě 3 týdny a 1 den. V době, kdy se v minimálně na úrovni České ligy dělají všechny transfery. A ta doba prostě byla strašně dlouhá. Ukázalo to, že Sparta nebyla připravená na konec Pavla Vrby, což vlastně dokládá to, že týden před příchodem Brana Priského Tomáš Lesický seděl po druhý na Letní s Adrianem Gulou, takže pak si můžeme o tom, že on ti řekne samozřejmě, že Brana Priského dlouho sledovali něco, když vyhazovali Pavla Vrbu, tak Priske byl v Antwerpách a nikdo nevěděl, jestli bude vůbec k dispozici na to, pro Spartu, ale k tomu bych se jako nevracel. Ale Sparta se o tady ten čas připravila. Jo, pak se ti přesně staly situace, že Brian Priske přijde, Datam asi sjede Českou ligu, řekne, hele, ty vlhoši Everton, toho bych chtěl. Sparta jde do Boleslavy za Evertonem, jenže Everton už je 2 týdny domluvený ze Slávy. A to je přesně to, co tě teď jakoby dohání. Jo, ty jsi jakoby ztratil tím ten čas a ty to všechno budeš dohánět, kdo ví, jak dlouho. A ty další věci potom už se na to prostě jako navazujou a nemá štěstí, to si jako pojďme říct, že Sparta to štěstí jakoby úplně nemá zatím. Jako dostanou gol z úplně všeho, byť si na to můžou sami, ten gol s Libercem, ten první jakoby úplný úlet, ale prostě je to i trošku samozřejmě smůla, že ti to takhle tam propadne, sám zapaříš neuvěřitelné věci, no a takhle se ti to prostě sejde a pak máš přesně na střince ty čárky těch průsedů, který jako musíš řešit. A čas na to moc nemáš. To si jako je to tak, je to vlastně kumulování problémů jako dlouhodobý, že? To je vlastně řešení toho předchozího trenéra Pavla Vrby, tak jak probíhalo dlouho a vlastně můžeme si určit nějakou dobu, kdy už to bylo na spadnutí, kdy už se mělo skutečně řešit jeho angažmá, respektive spíš jeho teda ukončení, to angažmá, a vlastně vyhnívalo to a dospělo to až do fáze, kdy najednou Sparta řešila novýho trenéra po Pavlu Vrbovi, přesně v momentě, jak to tady popisovalo Vacino, kdy už ten klub vlastně má nůž na krku a dostává se do naprosto klíčové letní fáze, kterou musí zvládnout, tak aby vlastně mohlo účinkovat v Evropě. Ale přitom si musíme objektivně říct, že ten trenér přijde a má to během měsíce a půl vykouzlit. No tak to je přece, to je vlastně Sparta se tím vystavila sama do naprosto nekomfortní situace. Jo? Přitom takovouhle věc už měla na čumáku relativně dlouho právě pod Pavlem Vrbou, aby zakročila a aby řešila, aby tomu nějak předcházela. Tohle to je vyústění. Okay. Tady někdo píše štěstí. Sparta prodrbala 2 zápasy s průměrným norským týmem. Nikdo nepopírá. Ale já na to mám ještě jednu svoji takovou teorii, když se bavíme o těch střídáních a především o těch střídáních ve Stavangeru. Tak vzhledem k tomu, že ten příchod Priskeho vlastně byl nahodilej, jo, to nebyla žádná řízená akce, to se prostě najednou upeklo ve chvíli, kdy on byl volný a během chvíle byl na Spartě. A takže on vlastně přišel s tím, že on ten spartianský kádr prakticky vůbec neznal. Jo. Načet si ho zdát samozřejmě z těch analýz a je to, říkám, je to prostě můj jako nějaký subjektivní dojem z toho, protože když jsem viděl, koho on na to hřiště pouští a že mu třeba na lavice zůstává Sáček, že mu na lavice zůstává Pavelka, že mu na lavice zůstává Heer, možná ještě teď bych si vzpomněl ještě na někoho, prostě zkušený frajeři, a on tam dává totálně jako neskušený hráče vlastně v klíčovým zápase vůbec první poloviny sezóny. Tak mě to přišlo trošku úsměvný a myslím si, že prostě on ještě za tu krátkou chvíli a opravdu je u toho týmu velmi krátce a má vlastně akorát střebává nějaký zážitky nebo prostě vědomosti z přípravných zápasů a z tréninku, tak si myslím, že on ještě úplně přesně si nenačet schopnosti těch jednotlivých kluků. To si myslím, asi že... ani nemohl, že jo? No, tak to prostě... To nemáš načíst, to zápasech. Já mluvím, že to prostě nejde a že prostě zase se dostáváme k tomu, že chyba prostě ve vedení Sparty.
Podle mých informací stejně jednali i se Žoltem Horňákem. Já jsem to Vacínovi říkal, že to ne, podle mě to nebyl jenom Gula, byl to i Žolt Horňák, že seděli minimálně dvakrát. A to jenom prostě tady deklaruje to, že to bylo fakt rychlá akce. No, no hlavně okay. Nahodila. Ale tak OK, ale všichni to chválíte v podstatě, jakože, že jestli si měl někoho vybrat, tak Brian Priske je vlastně jako dobrá volba. Akorát se to nepovedlo na startu. Je to tak, nebo ne? Že všichni jako tak nějak pořád věří? No se to prvé ukáže. Jako. To no dobře, ukáže, ale teprve. Tak já myslím, že... ukáže se, ale nikdo nepsal, je ty vole Brian Priske, no tak to posrali. Tak zase na druhou stranu ani se nedá k tomu, myslím si, a priori v první vteřině postavit, takže to je úplná hovadina, že jo? Protože vlastně toho člověka neznáš úplně, nemáš ho tak nakoukanýho, aby si ho mohl odsoudit. Ale vlastně jako jasný. Z těch rozhovorů, i co psal Vacíno, i všichni vlastně jako ostatní novináři, tak všeobecně jako je to braný jako trenér, ano, konečně bylo to braný, někdo, jako naděje. Má moderní metody a když ano. Dostane ten čas, tak se tam může konečně jakoby něco změnit. Všichni jste dělali rozhovory s celým tím týmem, který přišel, že jo, četli jsme si, jak je to super v rámci fyzia, psychiky, vole, a kde si, co si. Uvidíme, jo. Pojďme to ještě posunout, tu Spartu už si upustíme za malou chvíli. Strašně všichni kritizují od fanoušků přes kde koho, až po já nevím koho, a teď jsem to chtěl jmenovat schválně, golmani. Že nemůžeš hrát do prdele bez golmana. Tak jak vnímáte golmana Sparty, proč Florin Nica je vlastně persona non grata a jestli byste přivedli někoho a případně koho? Může začít Vacíno. Super. Hele, golman je podle mě jeden, možná jediný podle mě problém, o kterém Sparta ví a zatím ho jakoby nebyla schopná vyřešit. To oni podle mě jako ví, že nemají dobrýho golmana. O těch křídlech neví, jo? Nebo ne, nemají dobrýho golmana, ale nebo tak, že to je podle mě, jak to blbě, to je podle mě problém, který oni si připouštějí, že ho mají. Jo. Tak. A nemyslím si, že má Sparta špatný golmany, nemá žádného špičkového, respektive má, ale prostě ego je občas očividně víc než nějaký ratio, takže Florin Nica, který má rok do konce smlouvy a vlastně by ti mohl splnit přesně to, že by ti odchytal ten rok a dal ti čas, aby si vyřešil nějak smysluplně golmanskou otázku ve Spartě. Začal bych tím, že si vemu těch 20 golmanů, co mám podepsaných a projdu si jednoho po druhým a řeknu si, co s ním teda chci jako dělat. Že Sparta má a nejednou, golmanu. A připomenu, nejednou jsme to tady řešili a ty jsi to nejednou vyzdvihoval už v loňské sezóně, tenhle ten problém. No a prostě očividně, nebo nemám zprávy o tom, že by se Fornice chystal zpátky do branky. Pokud ano, tak je to stejně pozdě pro Spartu, to si pojďme jakoby říct, ale lepší pozdě než vůbec. Ale bojím se, že to asi jako nenastane. A pak je otázka, jestli Sparta bude schopná případně někde sehnat ještě golmana, což prostě očividně není jednoduchý, protože kdyby bylo, tak už ho má dávno vyřešenýho, protože o tom opravdu jako ví. A ty zprávy o tom, že Sparta schání golmana, jdou měsíc minimálně. A nebo prostě půjdou do rizika, že to tam budou pytlíkovat s tím, co mají. A říkám, nejsou to špatní golmani, ale není to špička. To jako ani náhodou. A nejsou to ty golmani, který když je ten tým v průsledu, tak oni tě podrží. Oni ti to možná neskurví, když budeš hrát dobře, ale aby ti oni vytáhli z průsledu, to si myslím, že nejsou jako ani jeden z těch tří, když vynechám Tranicu. Někdo něco ke golmanu ještě rychlýho? Já myslím, že u toho Florinici je to ten případ jako poměrně pregnantně jasný. Asi víc a víc Spartě docházelo tomu realizačnímu týmu a zejména pak tomu novému, že to prostě není golman do výstavby hry, protože ta hra nohama je prostě problematická. Pokud na tom chce to mužstvo lpět, tak je tady u toho Florina prostě zřejmý nedostatek. Jo. Velký poměrně. Jo. Ale je otázka, jak jsi to skutečně vyhodnotil, co byl ten opravdový důvod, kvůli čemu je Florin vlastně teďka out. Sparta měla koupit Staňka stůj, co stůj, tady píše jeden fanoušek. Bylo to vůbec jako, bylo by to vůbec jako reálný, nebo... Já myslím, že nikdy by ho Šádek neprodal do Sparty. Nikdy, prostě to by jako nedopustil, nedovedu si to představit. A nikdy se bavíme o tom, že má půjčený spartianský peníze? Já myslím, no, že by to samozřejmě reálný bylo, to si pojďme říct, protože jako každý zboží v vozovkách, nic proti má svou cenu. Má cenu, samozřejmě, jasně. A i jsem jakoby měl zprávy, že v Plzni tak nějak předpokládali, že ten zájem o něj bude ze Sparty. Ne, že oni by ho chtěli něco neprodat, to samozřejmě vůbec ne, jako nejsou šílenci, ale že i v Plzni jako si říkali, tak hele, oni přijedou pro něj. A co třeba Tomáš Vaclík za rok? Za rok? No co bude za rok ve Spartě, hele, to je otázka, no. To je jako roky dlouhá doba. Ten konferenční pohár v Molkapu, ne?
Ne, vlastně to je potom ten evropský. Poslední pohled. Já teda moc nevěřím, že by Šárek jako šel do takové akce, že by ještě třeba před sezónou, kdy hráli, měli jako jistotu toho, že jdou do předkola Ligy mistrů a že by prodal svého nejlepšího hráče prakticky. Jo, a hlavně navíc prostě v Plzni tam za něj absolutně nemají náhradu. A takže nepředpokládám, že by k tomu vůbec došlo. Nebo by prostě musel mít Čáry připravit nějaký plán B, ale myslím, že by asi o tom, ať by Sparta, já nevím, nabízela jako, neříkám cokoliv, ale prostě hodně, tak si myslím, že by k tomu asi nedošlo. A teď ale jako, on se připravoval. Martin Jedlička, někdo špatný golman, bacha na to, jo. Ano, ano. Bylo to jeden z prvních hráčů, co pozemí udělal v letě. Ale prostě nedosahuje takových kvalit, jako Staněk, jo. Tak, no to nedosahuje, no tak Sparta přišla no. Vohožaná vole a taky ho nenahradila hráčem se nekvalitní, tam jde, tak jak to bývá. Tam jde o to, že ten Martin Jedlička samozřejmě nedosahuje kvalit Staňka, ale Plzeň ani nemá sílu udělat golmana, který dosahuje kvalit Staňka, jo. To je problém číslo jedna. Ten druhej, myslím si, že určitě v Plzni čekali. No. Ale já myslím, že, jak to říkal Vacim, že v Plzni čekali, že někdo na Staňka přijde. A teď už je otázka, jestli Sparta, ale nebo spíš někdo ze zahraničí. Doposavat se zřejmě nestalo, teda podle všeho. Ale já prostě si myslím, že ve chvíli, kdyby přišla Sparta, tak Adolf Šádek bude extrémně tu cenu šponovat, až se to dostane do třeba jako reálí úplně nesmyslných, který by třeba pro Spartu nebyly zase akceptovatelný, jo? Protože tam si myslím, že by ho nepouštěl nějak jako benevolentně, nebo jak to říct česky, jo? Jo? Spíš si myslím, že by byl daleko sdílnější se zahraničním zájemcem. OK, ukončím tu debatu. No, já chci říct, že by si určitě ze Sparty nesel na prdel, no, to je. Na Transfermarketu má Staněk 3 miliony euro napsaný u svého jména. Byla by to částka, jako která by byla ve hře, když by Sparta zaklepala? Jsem se 5 milionů za golmana. Ne. No. Nebylo. No právě. To by nedala Sparta za golmana. Proto se nechotám tak, jak... On mezi tím prodloužil smlouvu, ale do 25, ne? Před měsícem. No tak... To bylo děláno právě proto, myslím si, že ne, to bylo děláno úplně jednoznačně proto, myslím si, že to byl chytrý krok Adolfa Šádka, aby si prostě aby to udělal stálo nějaký půdu, případně. Přesně tak, kvůli případným jednáním, jednoznačně. To znamená, kolik by mohla být cena, jako jenom a poslední věc o Staňkovi, kolik by mohla být reálná jeho cena na českým... Ale ona by mohla být 3 miliony eur, ale to je právě to, co říkám, že si myslím, že už by to Spartě nedávalo smysl, v žádném případě, jo. Ale už by to mohlo dávat smysl, řekněme, třeba nějakému bundesligovému zájemci, třeba, jo? Tak možná, kdyby dneska Sparta byla ve hře pohárový, tak by to smysl dávalo, no nic. Poslední dvě věci, protože to různě jakoby mícháme. Druhá věc, na kterou všichni nadávají, jsou křídla. Haraslín zraněn, jak dlouho Vacino už víme, nebo ne? Nebo jsou nevíme, měl otok na koleni, čeká se, až to spaskne, aby mohl jít na vyšetření, aby tam bylo něco vidět. OK, a Pešek úplně z formy, Kuchta vlastně ještě ve Spartě nedostal hezký balón, i z toho je ta frustrace, že jo? Že ještě mu nikdo nepřihrál, vole, za 3 nebo 4 zápasy. A zase znovu věc, kterou vlastně kritizují fanoušci, odborníci všichni, a Sparta v klídku. Jestli v klídku, to nevím, protože když tě vůbec napadne, že bys dělal hráče jako Pjankto v téhle chvíli, tak podle mě to ukazuje, že jsi všechno možné, ale ne v klídku. Jako můj názor na to. A hele, já tu kritiku samozřejmě chápu. Já ji jako chápu a rozumím jí z pohledu těch fanoušků. Je to prostě standardní jako proces, jo. Před měsícem ti nikdo neřekl, že by je problém na křídle. Teď samozřejmě je vlastně problém všechno a všichni hráči na to jako nemají. Nebo velká část z nich. Tomu jako rozumím prostě té kritice. Trochu mě zaráží, že spousta lidí řekne, ale Priske musí dostat jako šanci, musí dostat čas, ale ty hráče by si vlastně jako vyházel a žádný čas jim jako nedal. Jo, a nebejt Jakuba Peška, tak si původně hrál prostě Evropu nebo nehrál si Evropskou ligu. A to je jako jedno. Jenom prostě si myslím, že není vždycky cesta to, že půjdeš na trh a budeš kupa hráče, protože taková ta teze, že nový hráč rovná se posila, jo, je sice jako hezký, ale minimálně na Spartě za poslední roky ví, že ta rovnice jako spíš neplatí, než platí. Jo? Takže já prostě zastávám ten názor, který mám jako konstantní, že Sparta je schopná si pravit z vlastních zdrojů. Okay. A z vlastních zdrojů momentálně je schopná především rozdávat. Michal krčí pusu, ale dostane šanci za malou chvíli. Souček jako první odchází na hostovačku do Brna. Už víme, kdo budou další hráči a zůstane Hansko.
Měl by to být Rineš, ale je otázka samozřejmě, jak se teda vyvine situace kolem Lukáše Hrasína a obecně teda, jestli Sparta dotáhne případně toho Harakiri akci s Janktem nebo od toho dá ruce pryč, což si myslím, že je spíš pravděpodobný tuhle chvíli. A Vojtěch Patrák, pomohl na ostávání do Pardubic, tam už to bylo nějak rozjednaný, ale on není úplně zdravý, takže v jeho případě se taky čeká, jak na tom bude zdravotně. A pak je otázka, jestli Sparta bude ještě víc zužovat v kontextu toho, že ti vypadl Kuchta, takže už je podle mě těžký teď třeba se zbavit Lukáše Juliše, když není jako zdravý Václav Drchal a do těch absencí je prostě pořád dost, takže já si myslím, že těch odchodů by bylo nějak výrazně víc jako v tuhle chvíli. Okay. Okay. Ještě hodně času, fakt je ještě měsíc, jako, to je spousta času. OK, ze Schýzí pojďme naopak na Veselku, až na zápas s Teplicema, Plznička, je to neuvěřitelný, ale rychlá typovačka na úvod tohoto tématu. Kdo si myslí, že Plzeň postoupí do Ligy mistrů? Podry a Radek zvedá ruku, já tak jako na mám půl. Nějaký vnitřní pocit, že ti kluci, vole... Já jim mám na kotníku. Ty máš na kotníku, ty si myslíš, že vůbec ne a Michal nahodil úsměv. Evropská liga, teď postoupí, ale pak už vypadnou. Pak už vypadnou s Ferencvárošem. Očekáváme Ferencvároš všichni. Já očekávám trochu Karabach. Karabach. No, tam to je nevyspytatelný hodně teda. No. No, ale v každém případě asi dostaneme a především Plzeň daleko víc, než jsme čekali. V podobě, nebo ještě pořád nepostoupili, jo? Ale vypadá to velmi dobře, to si pojďme říct, vypadá to jakoby velmi dobře. Kromě těch posledních 20 minut ten tým nepůsobil na to, že by Plzeň, že by měl přijet do Plzně a nějaký extrémně přehrát, ne? To byl hrozný fotbal, hrozný tým. No, je to spíš jako docela dost těžko odhadnutelný, protože ten jako herní obraz byl takovej, že oba mohli, jo, a že ta Plzeň z toho vyšla líp a myslím si, že stejně tak to bude nebezpečný pro tu Plzeň i v tom domácím prostředí v té odvetě, jo, protože tam se ukazují některé... Blbý je, že můžeš prohrát 0-1 a... Jo, jako pro tu obranu Plzně to bude pořád stejná zátěž, jaká to byla i na tom Šerifu, jo, že pořád tam ta hrozba těch inkasovaných gólů bude, že pořád bude muset být Plzeň extrémně opatrná. No jo, oni mají kádr, jako mají tam jako slušní hráče. Technický fotbalisty, jako který dovedou prostě na tom hřišti vymyslet nečekanou věc a prostě může se to stát, jo, že inkasuješ a najednou to trošku na tebe spadne, ale já si myslím, že prostě taková ta zodpovědnost tý Plzně nebo taková ta kompaktnost a organizace byť včera taky v některých fázích, teda nebo v úterý některých fázích, no vlastně včera, jo, v některých fázích nebyla úplně stoprocentní. Tak já si myslím, že si to doma pohlídá, no. že postoupí do playoff a já prostě já to říkám od začátku, já to říkám, já nevím, měsíc naspátek, že prostě vidím Lize mistrů, no. Že to jsou takový klikaři, že se tam zase dostanou. To bylo něco neuvěřitelného. No. A je to asi trenér, ne? My jsme se o tom bavili posledně s Podrym, já jsem nadhodil takový téma, je Plzeň nejlépe vlastně jako vedený tým? A samozřejmě kvůli penězům dlužným jsem dostal odpověď, že ne od všech, co už rozumím. Ale jak na vás působí Plzeň v tuhletu chvíli, jak do ligy, tak do těch pohárů, Michale? Jako soudržně, já tam cítím, že oni jsou kompaktní, asi dobrá parta, že nechcou tam nic změnit, proto je ta sestava pořád stejná. Já si pamatuju, jak jsme se tady bavili před čtvrt rokem o tom, jestli ten jejich neúplně pěkný fotbal bude na evropskou úroveň stačit. Myslím, že Podry říkal, že to ne. Já říkám, ale bacha na to, oni pak můžou přesně přes ty předkola takhle pomoci nějakou standardkou nebo něčím. Prostě umí to dělat na výsledky, prostě. Tak bych to asi jako zhodnotil nejvíc. Nic extra, jako žádný zázrak úplně, že by jsme z toho padali na hubu, ale výsledky umí. No a hlavně, že řešil se hrozně Bogel, že se mnou, jako jasně, je to furt prostě hrozně malý vzorek zápasů, ale 3 zápasy, 9 gólů, že jo? taky zatím, co jsou schopní nahradit Chorým, jsou to schopní nahradit Klimente, nebo prostě vzájemno. No, jako... Ale taky, že jo, můžeme se tomu usmívat, ale Dědíš taky hraje nějaký momenty. Já si myslím, že třeba včera taky nebyl úplně tragické, že tam vyhrál
jako několik třeba soubojů. No, ale jasný, já smějete se, ale včera si myslím, jako, že neodvedl vůbec jako špatný výkon. Dejme tomu na jeho schopnosti a mají tam trusu, no, prostě jako zatím si dovedou poradit, no tak všechna čest. Vacíno, ty jsi dostal záchvat na chvíli? Jo, jako není to zase, není to nic osobního, to říkám předem, ale prostě jestli Plzeň s René Dedičem bude jako v lize mistrů, ty vole, tak já už jako nerozumím ničemu. Jako by ničemu. Pozor na to, co říkáš. Jo, jo, hele, podle mě Plzeň prostě a stojí se zatím už jako rok overperformuje, jako konstantně. Jo? Ano. A já prostě o nich nejsem přesvědčen ani tady v té sezóně. Nehráli ještě se silným soupeřem. Hráli v Teplicích, no, přežili tam penaltu na konci, Helsinki, OK, dobrý, a Šerif, to jsou podle mě jako dobrý koci z pláže, jako Copacabana fotbalisti, ale vlastně trochu takticky jako nepolíbený, že jo. Takže já bych ještě tak jako vyčkal. Jako opravdu bych vyčkal. Já prostě, jestli se stane to, že Plzeň znova jako pojede, tak si tady klidně jako posypu hlavu popelem, vlastně problém, ale oni podle mě rok overperformujou kontinuálně. Souhlas, už rok vyhrávají o gol. už jsme se, vole, loni v září jsme si říkali, vole, jak dlouho se dá vyhrávat o gol. A jak říkáš, víc než rok. Do nekonečna. Stabilně. Ale je potřeba přiznat, jsi celý té debatě o Plzni jenom to, že oni opravdu i zároveň požívají určitý štěstí na ten los, který mají, protože s těma soupeřema, kterýma se doposud potkali v Evropě, tak na ty prostě výkonnostně stačili i z té svojí podstaty, řekněme. Jo? Není to tak, že by porazili někoho, na koho nemůžeš úplně dosáhnout nebo komu se nemůžeš rovnat a nějak to zvládneš. Jo? Je potřeba si přiznat, že pořád je to relativně zranitelný tým a prostě věřím tomu, že teďka ještě udělali to, co mohli. A je pak otázka, co v daný soutěži, protože tu už mají jistou. Jinak kluci se teďkom smějou tady Martinu Hrbáčkovi, kdyby si Sparta pořídila Dědiče místo Kuchty, trochu by ušetřila, jak by to vyšlo na stejno. Okamžitě bych požádal o přeřazení k jinému klubu. Ale mně přijde, že my tu Plzeň jako strašně schazujeme. Jo. Že se na to nedá koukat, ty vole, ten fotbal. Jako. No, tak, vole, to není pravda. To není pravda. No, mně se tak nelíbili jako na Slávii loni, jo, a taky jsem to psal a byl to hnus, jako jo. Ale zase na druhou stranu prostě oni ten kádr jako mají prokazatelně velmi slušný, vyhráli s ním titul, odešel akorát Bogel, tu osu mají úplně nemlich to samo, víceméně hrajou ve stejné sestavě, já nevím, proč by nemohli hrát úplně stejně jako oni, a nemohli udělat nějakou, řekněme, kdyby se dostali do ligy mistrů, tak to je díra do Evropy jako kráva, jo. Takže já jim věřím, já si myslím, že jsou prostě dobrý, že zase letos budou hrát o titul, já jsem o tom přesvědčený. Já budu obhájce Plzně, tady ještě s kolegou, co píše, a na Spartu se jako kouká líp? Ne, to jsem ani neřekl. No jasně, že neřekl, no, ale tak jenom jakože ten hate, prostě se na to nedá koukat. Mně se to nelíbí, jakože mně se tady ten fotbal nelíbí, ale myslím si, že to je prostě dlouhodobě cesta. Podle mě není. A jasně, Radek ti řekne, že Plzeň loni vyhrál titul, já souhlasím, ale podle mě ho Slávě prohrál, než Plzeň vyhrál loni. No dobře, ale to asi jako je trošku jedno, když se na to podíváme současnou jakoby optikou, že jo. Nevím. No, to znamená, takhle, je jasný, nebo aspoň, co se chci zeptat je, jestli, když budeme brát v potaz, že Plzeň příští týden postoupí a tím pádem bude mít vlastně jistý velkou část podzimu na dvou frontách, je tím pádem jasný, že to bude v té lize vypadat tak, jak to trošku vypadalo v těch Teplicích, že by tam Plzeň začala jako více ztrácet než loni, když hráli jednou za týden a mohli se připravovat a být v klidu a tak dál? Očekáváme, je k tomu historicky náchylná. Je k tomu historicky náchylná. A že hned ve třetím kole rupne s Hradcem. Ty vole, ten Hradec, to jsou kačí. Jasně, ježišmarja. Hradec po třech kolech 9 bodů, teď vyhrál na Slovácku ještě, to prostě to jsou jako jasný věci úplně. Sázejte, prosím. Hradec teď vyhraje na Slovácku, protože Slovácko dostane řachu ve Fenerbahče a bude se vracet po něm. Turecká, hele, jo. Hradec se chystá celý týden. Oni tam už taky bodovali, takže no, po třech kolech tabulka. Navíc Slovácko v prvním kole, vole, zachraňovalo remízu, ne, v Brně? Ano. Jako Plzeň v Teplicích. No, Radku, nebyl jsi rozpolcen, nebo chceme ještě něco k Plzni? Protože tam to zůstává všechno stejné, tam jako asi se nám názory nemění, nic zásadního. Počkáme si na příští týden a uvidíme, ne?
Yes. Jo. Radku, nebyl jsi rozpolcen při zápase Hradec versus Slavia? Když píšeš ne, o Slavii. Ne. Já to... Nepokrytě jsi křičel na novinářské tribuně otroci! Ne, to já si z toho dělám malinko srandu, přeháním, že jo, tak snad to lidi chápou. Já jako Hradci samozřejmě přeju, tak jsem jako rodák ze Salonu republiky, ale jako úplně jsem se odnaučil fandit, já nejde za těch 17-18 let, jako co píšu, tak jsem se úplně odnaučil fandit, a takže já prostě přeju, tak přeju Hradci, ale jako kdyby vyhrála Slávě, tak mě to je víceméně úplně jedno. Okay. Je to vítězství Hradce, anebo, jak říkal Podry, vlastně prohra Slávie? No, to hele, tak já si myslím, že to je docela oboje, jako já si myslím, že hlavně teda, co jako strašně zaskočilo, tak byla ta naprostá marnost Slávie v té ofenzivní třetině hřiště. To jako bylo až neuvěřitelný a myslím si, že Jindřich Trpišovský jako totálně trefil sestavu proti Hradci, protože se dalo předpokládat takovýhle obrázek, že se prostě budou tlačit do plných do 10 lidí nebo do 9 lidí s golmanem a že nahoře bude jaká Vašulína. A no a prostě ten střed, řekl bych, jako vysoce, jako nekreativní, ty Jehy, Traoré s Tomášem Holešem, tak si myslím, že to prostě že to Trpišovský netrefil. Já třeba doteď jako kroutím hlavou nad tím inkasovaným gólem. To je kategorie okresní přebor. Dlouhej balon, čumí na Kubalu, jak si to otočí, jedna přihrávka, gól, to nepochopíš. Jak může takhle prostě bránit? Přesně tak. Mhm. Kdyby si Michal vyskoukal na Spartu, abys to chápal. Načnost. A nebo Michal kouká na Baník, tam je to taky dobrý. Tam je to je skála vzadu. Na to tady čekám, na to téma. Ne, já se nemá paní, přeskočíme tam hned nebo nic. Ale ještě k tomu bolu. Jo, ještě k tomu bolu, ještě nějakou zpráce. Já jsem u mých veřejnoprávních kamarádů, tak jsem si dovolil spochybnit, nebo ne spochybnit, ale prostě řekl jsem, že úplně jako nevěřím v Santose, že to bude taková bomba. A myslím, že teď se to přesně ukázalo u toho prvního golu. Zaplnil podíl na tom, že Kubala prostě tak jednoduše převzal balón a pak se do té situace mohl ještě vrátit, jenom kdyby zabral. A neříkám jako, že mu mohl znemožnit střelu Vašulínovi, ale minimálně mohl prostě ho tam rozhodit, že mu tam dejchal za krk a on se na to prostě totálně vyhulil. To přesně já jsem tohle jeho, takovou tu jeho ležernost jsem jako pozoroval i v Plzni a fotbalista to je skvělej, jednoznačně, ale myslím si, že má prostě tyhle velký mouchy a nedostatky a mám takovou obavu, že se to může třeba v nějakým klíčovým zápase hodíme zítra, takže se to prostě může jako velmi negativně projevit. Ale třeba ne. Copacabana fotbal hrou? Plzeň na naší... Ne, počkej, já jsem chtěl... Jo, tady. Naši ligu má hrát. Trpišák, myslíte, že postaví dvakrát stejnou sestavu? Oni se nemají šanci sehrát. Už dlouho se tak po špičkách chodí kolem pana Trpišovského, jestli náhodou mu nedošel dech se Sláví i v přestupovým, i v nějakým tom lidským jakoby trošičku formátu, když to řeknu, v různých narážkách. Tak jaký je váš názor na současnou, možná víc mentální kondici Slávie, než cokoliv jiného? Strašně se mění ten tým v tom průběhu angažmá Jindřicha Trpišovského u Slávie se extrémně změnil právě z toho psychologického hlediska, hlavně z toho psychologického hlediska se změnil ten tým a třeba můj pohled na to je, že se z něj docela do velké míry vytratil takový ten duch, to, co dřív Slávie nepochybně měla a kdy opravdu dokázala Eden úplně jako zelektrizovat. To byly neuvěřitelné jako atmosféry, které se tam dokázali vytvořit. I právě ta obrovská energie, která šla z těch hráčů a z toho mužstva, z toho celkového pojetí, z toho realizáku, kde to fakt skvěle žilo a šlo to do těch tribún a daleko, daleko dál, tak to si myslím, že se během těch let, během toho období vytratilo a vytrácí se to logicky trochu s tím, že samozřejmě velkou stopu tam dneska mají ty cizinci, jakkoliv člověk rozhodně nemá nic proti tomu, ale samozřejmě potřeba připustit objektivní příčiny nebo objektivní důsledky, které sebou vyšší míra cizinců v kádru prostě nese. A to je určitý odosobnění od toho klubu a trochu složitější jako v manévrování vlastně těchto hráčů do té problematiky té kabiny a
těch vazeb jednotlivých, ať už mezi hráčem a mezi realizákem, aby to všechno fungovalo tak jako dřív. Tohle to je samozřejmě v takovémhle složení, jakým to mužstvo je, tak je to samozřejmě daleko složitější a třeba to bylo poznat už i na tom utkání v Boleslavi proti Hradci Králové, no, kde prostě vidíš na té sestavě, že je tam málo typů, který jsou schopní to prorvat, protože v tu chvíli už si musel jít opravdu úplně za hranu, i dost na sílu, a ačkoliv například Everton je naprosto špičkový fotbalista, nepochybně, tak tam tancuje nad balonem a snaží se to prostě furt jako vyťukat, do plátěnky si to dát a najednou, že tam spadne krásný výko, nespadne. Nespadne, ten Hradec byl skvěle postavený, skvěle bránil celý zápas v podstatě. A tam už se ti hodí typy, jako třeba když tam přijde Lukáš Provod, u kterého prostě ví, že má tu fotbalovou kvalitu, ale že má i to zanícení. A kde umí potáhnout balonit prostě tvrdě přes hráče. A těle těch typů tam prostě bylo v té sestavě málo. A možná té slávy třeba tenhle ten prvek teďka chybí, co jí trochu ubližuje. A hlavně chybí osa, jako té Plzni, jako tam no, máš 90% sestavy jasný a ti s tím furt šíbujou. Jednak ti lídři, jak říkáš ty, moc hodných typů a prostě sehranost a všechno, ty zas budou skládat jinak, typologie, oni to jako řeší, já to beru všechno, ale úplně všichni víme, jak budou hrát, pokud nikdo nezraní se, a to je obrovská výhoda i pro ně. Já si myslím, jako, samozřejmě to, že Slávě nezískala titul, bylo tím, že Jindřich Trpišovský strašně jako tou sestavou rotoval a že prostě to byl zmatek, že nikdo vlastně nevěděl ani malou hodinu před zápasem, jestli bude hrát a na jakým postu, jo, to je taky jako důležitý zmínit. A, no a tak jsem si myslel, jako, že dojde k jistému poučení a byť teda samozřejmě Slávia hrála zápasy s amatérama dva, jo, ale mi přijde, že to přemýšlení i třeba z těch tiskových, jak prostě Jindřich Trpišovský mluví, takže se úplně jako nezměnil, nebo spíš vůbec. Ale to je zase daný tím, jak je skládán ten manšaft, ten kádr obecně, protože dneska musíme konstatovat, že je tam opravdu 22 frajerů, který mají jednoznačně zálusk na základní sestavu. A už z principu věci tam bude obrovská konkurence, ale až příliš veliká konkurence, jo, skoro bych opravdu se nebál říct až nezdravá, která bude nutit ten realizák nad těmahle věcma přemýšlet a možná trochu podvědomě to bude zase tlačit do těch rotací, který, jak říkal Radek, prostě v minulý sezóně nebo na konci té minulý sezóně Slávy určitě ublížili. No a jak se tady někdo ptal, je úplně jistý, že proti Panathinaikosu nevyběhne stejná sestava jako proti Hradci. Ona nevyběhne už třeba proto, že s některýma hráčima nebyla spokojenost výkonnostně, že se udělá změna, ale takhle se to dá očekávat možná na začátku té sezóny asi pravidelně. A možná i ve větší míře. Hele, a ty říkáš 22, já možná říkám 26 až 28. Já si i víc. A teď se to vedle tebe v té kabině sedíte, jo, a vlastně na koho se podíváš, tak ten si nárokuje jako základní sestavu. A říká si, ty vole, jako, proč já bych jako neměl být základní sestavu, jako řekni mi, z jakého důvodu. Jo. A teď si řekne třeba, ale jako mluvím hodně hypoteticky, jo, neříkám, že to tak opravdu je, ale třeba se to prostě může stát a nemusí tam dlouho trvat. A říká, hele, ty jehy, tady je, ty jo, týdeny s cestou a já tady mám už odvedenou, já nevím, 2 roky jako tvrdý práce a myslím, že jsem jako za tu dobu něco ukázal a já teď nebudu hrát, jako, budu dostat 20 minut. No, tak jako, baví jako se o Linkrovi? No tak já nebavím se třeba o Provodovi, jo, což jako si myslím třeba, že z mýho pohledu prostě hráč, který by měl hrát, pokud je zdravý samozřejmě, 100% fyzicky připravený, tak potom musí hrát jako každý zápas a jako ani tě nesmí napadnout, že ho vyndá se sestavit, žádnýho důvodu. Proč to vlastně jako, no, chceš to dopovědět? No, tak povídej. No, tady někdo píše, neodešel ten duch i s těma hráči, jako byli Souček, Kudela, Coufal a další. A mě vlastně taky, jako já když zase jenom jako laik se na to dívám, jestli to není stejný problém jako ze Sparty, když ze Sparty najednou nebyla Sparta, že tam si viděl, že to nejsou vlastně jako vůbec už Spartani a že z nich nejde ta hrůza, že to je náhodný generátor hráčů, kteří na sobě akorát mají stejný dres. Tak není to teď ve Slávii trošku jako trošku podobný? Že to je takový náhodný generátor hráčů. Mluvil, no. Jo, že chybí ta mentalita lídrů. I Bořil, jako, to není málo, jako můžeme se bavit o jeho výkonnosti v posledních měsících pak od Eura, ale asi chybí ta mentalita. Jo, vemte si Plzeň, Sikora, byť postavou malej, tak ti sežere prostě trávu, tak já z něho cítím, že jde vyhrát. Moskera to samý, někdy je to asi za hranou, ale prostě Plzeň má víc tady těch vítězných typů.
Jo, to jsou jednoznačně, jako máš tam Hejdu, máš tam Pernicu, že Pernica taky jako obrovský lídr vlastně ve všech týmech, kde byl. Jo, to Poraz. No, přijde, že... no, jasný, jasný, jsou to rváči všechno, jsou to rváči, jsou to prostě kluci, kteří nechají na tom hřišti emoce a to třeba přesně bylo možná vidět trochu ty emoce a teď abych neřekl něco, co tady bude někde potahované, ale já jsem tam třeba ty emoce viděl až po tom, co tam prostě naběhli provod Linger a Ševčík. No, tak jsem je tam viděl, i Slávě prostě se dostala najednou více do zakončení, vlastně na konci do dvou docela solidní šancí a přitom tam vůbec nebyl. Vacíno, jako ty máš názor na tuhle tu jako klubovost a vlastně rvavost, která možná, myslím, že v případě těchto hráčů, který Radek jmenoval, ani nevítězí nad fotbalovostí, ale někdy je to i třeba jakoby trošku tak. Hele, podle mě je prostě strašně těžký udržet třeba 25 hráčů jakoby jako pospolitý tým, když vlastně strašně moc z nich jako nemá nějakou extra jistotu. Nemá prostě, jo, jako jedna věc je, že samozřejmě ty chceš mít konkurenci v tom týmu, ty nechceš, aby ty hráči jako měli pocit, že to mají jako jistý a ložený to místo, ale oni musí cítit nějakou jako důvěru, že ho vlastně jako trošku jistý mají do určitý míry. Protože to strašně jim jako pomůže po té psychické stránce a pak se to na tom odrazí. Podle mě Slávy byla jako dlouhý roky velice disciplinová, co se týče jakoby obměny toho kádru. Jo, že prostě odešel ti Deli, ale viděl si, tam máš prostě ještě Ngadeo a máš tam prostě Kůdelu, odešel ti Král, viděl si, tam máš prostě jako Součka a dělali to jako postupně to tak, jako odešel ti Coufal, viděl si tam prostě Bořila, Masopusta, bylo to jako hodně citlivý. Poslední roky přijde to jako strašně zvrhlo, že těch změn je jako by hrozně moc a to je prostě jako těžký ukočírovat. To je jako, i vidíme i pro trenéra kalibru Jindry Trpišovskýho, je to prostě jako strašný problém. A když to jenom Mikolek chce přemostit, vůbec se k tomu nechci vracet, co má dělat Brian Priske, vole, který sem přijede, vidí poprvé Karlův most a přijde vlastně k týmu, kde ještě bylo hodně změn v tom týmu a ona to má jako strašně málo času. Jo? A vidíme, jaký problém s tím má ten Trpišák, který v té Slávě je prostě roky, zná dokonale to prostředí, ligu, všechno a stejně se s tím pere, že těch změn prostě opravdu se jako děje hodně za pochodu a není to jednoduchý. Jo? Fakt je to prostě podle mě, Jo, Vacíno, jasný, jako máš pravdu, zase na druhou stranu je to jenom a jeho zodpovědnost, jo, jako nikoho jiného, jenom Jindřicha Trpišovského, že prostě má takhle obrovský jako nabopnaný kádr a jenom souhlasím s tebou, co jsi říkal a jenom prostě ještě chci zmínit jednu věc, že třeba noví hráči, který chodí do Slávy, dejme tomu v tom prvním, já nevím, dvouletým, tříletým období Jindřicha Trpišovského, tak oni měli obrovský problém se vůbec jako dostat třeba během prvního půl roku do základní sestavy. Samozřejmě, že tam některé výjimky byly. Ale když si třeba vzpomenu Tomáš Oleš, jako, jo, ten vlastně byl pomalu na odchodu z klubu. A každý nový hráč to tam měl hrozně složitý. Teď vlastně ty hráči, ti tam hráči chodí do základní sestavy rovnou. Jako, ne, to tam, to, což, je, což je prostě na něco ukazuje, na nějakou, já nevím, nějakou míru netrpělivosti, jo, a pak ani tomu se prostě nemůže být vyladěný a připravený, jo. To jo, ale to tam ještě byl třeba Jan Nezmar a on podle mě moc dobře věděl, proč třeba Tomáše Holeše Slávě dělá a že ten půl rok jakoby jí se vyplatí počkat na něj. Teď to vypadá jak, uděláš Tolavirova a za půl roku ho dáš pryč. Uděláš Plavšiče, dáš ho pryč za rok. Jo, jako tam je tolik jako ten zbyt těch hráčů, který ty uděláš a vlastně strašně rychle někam otočíš. Dáš je vlastně jakoby úplně pryč za krátkou dobu, je prostě jako obrovitánský. Jo, a já si prostě myslím, byť teď se na všichni se běhnou, že bejt tam já nezmar, že se tady to neděje. Že Slávě tady v tom bodě podle mě není, si myslím já. Ale třeba se pletu. Je to teda velká otázka mimochodem, jo? Protože to je slovo do pranice už, protože i často Jan Nezmar během svého působení ve Slávii byl jako válcovaný, jo? Tím realizačním týmem, respektive... Kdyby to on mohl trochu rozhodovat, tak jsem to myslel. Jo, i tím celkovým sepětím, takže... Už je strašně dlouho, ne? Já bych řekl, jako, že to je úplně jako, že to je mimo mísu vlastně jako téma za mě teda. Ale já myslím, že ty Slávy to postupně, jakoby ta kostra toho týmu a ta soudržnost jako rozpadá víc a víc. Taky si myslím, že to není mimo mísu, jako tak on tam vybudoval pevný základ a i když jako už dobře, nevím kolik to je, 2 roky je pryč, tak teď se ten základ obměňuje a teď musíš mít kvalitu, erudici, odbornost na to prostě na to navázat nějak rozumně, takže. A Slávě nemá nový Součky, Krále, Coufaly, Bořily, Kůdely. Já je tam nevidím. No tak co říkáte na to, že ten Samek jako nejdřív u nás nebude hrát a teď je v Itálii?
Já to nechápu, jak ho odpálili, já to řeknu na rovinu, že mladýho odchovance, ročník 2004, jeden z největších podle mě jako talentů, šikovný kreativní záložník, mohli s ním pracovat, místo toho před měsícem přivedou Tieho, přivedou Valentu a svého mladého borce, jako, který ho vytáhli, on nesklamal, jestli zklamal s Karvinou, jako zklamali všichni, ale jinak měl dobrý úvod. Za mě je to jako nepochopitelný. Někdo řekne, jo, máme za něho aspoň teď 50 míčů, dobrý. Já si myslím, že pro Slávy to byl přesně hráč, kterýho si měla vypiplat smysluplně. Je škoda, že odchází v téhle době, byť teda šly zprávy, že už třeba nebyl dobře nastavený v hlavě, že měl už prostě jako problémy s tím v té Slávy bejt, že chtěl asi odejít, protože cítil, že ta jeho pozice je jako velmi špatná v tom mužstvu. Ale to je prostě chyba toho realizačního týmu, nepochybně, jo? Protože oni musí asi vycítit, že ten hráč pro ně může být užitečný i třeba v té roli, že nebude tolik hrát, ale to je to, o čem se bavíme. Kolik hráčů teď je vlastně ve Slávě v tom kádru opravdu až jako v tom předimenzovaném, kdy opravdu spousta jich prostě atakuje tu základní sestavu, zatímco on třeba by byl jeden z těch, který by uměli jakoby vyčkat, jo? Nebo se netlačit tolik a i takhle se to mužstvo, který pak má fungovat, vlastně skládá. To znamená, máš nějaký hvězdy, pak máš nějaký hráče hned pod ním a nějakou druhou garnituru, ty kvalitní, spolehlivý, dobrý, na který ale tolik nezáří ty reflektory, jako na ty hvězdy. A pak máš i určitý hráče, řekněme, širšího kádru, nebo jak je nazvat. A to jsou ti, kteří umí prostě akceptovat svoji roli, která není důležitá jako na hřišti, že hrajou furt a vyžadujou to, ale jsou schopní couvnout a třeba dva zápasy stát, nebo tři, jo, a přitom nedělat ten bordel. A myslím si, že tadyhle je strašná škoda, že vlastně odchází mladý kluk, který by rozhodně tu roli uměl přijmout, právě i třeba svědomím tím, že má nějaký limity fotbalový, na kterých je potřeba nějakým způsobem pracovat a tak dál, je vlastně puštěn jako do světa, byť za relativně slušnou sumu, ale ta Slávě vlastně tím, jako, co dává za signál i svým mladým klukům jako jiným, protože na předsezónní tiskovce, potřeba to zmínit, na předsezónní tiskovce padlo z úst Jaroslava Tvrdíka, jak je mládež Slávě důležitá pro Ačko, nebo pro ten klub jako celkový. A teď, když si vezmeš současnou podobu Ačka, kádru, tak ten prostor pro jejich vlastní hráče najednou zjišťuje, že je velmi tenounký a velmi malej. Jo? Takže jaký je to vlastně zkaz? Je to... No, je to na hovno, protože pro mě to bylo úplně přesně jak pro Michala Kvasnicu. Já jsem se těšil na to, když bude hrát Samek, když jsem na Slávii byl, jako, a přišlo mi, že vždycky jako předvedl něco, že v sobě má jako to fotbalové koření a že to je kluk, se kterým se bude dál počítat. Místo toho tam zůstává Standa Tecl. Asi jako takový hráč, kterýmu to je jedno, jestli půjde na 5 minut nebo 30 nebo vůbec. A pak mám ještě vlastně... Nebo jestli ještě chcete někdo k tomu Samku něco dodat, pro mě to bylo jako pro fanouška velký zklamání. Ten sám měl v sobě něco takového speciálního. Já si myslím, že to na něm prostě bylo vidět, takový to řešení prostě některých věcí jako nemá jako 99% fotbalistů. Má ho prostě jako to 1%. Jo. A s tímhle si myslím, jako, že se dalo velmi, velmi pracovat. Zas na druhou stranu Podry tady zmínil, jako, že už nebyl úplně nastavený pro slávisticky, řekněme. A já se mu teda ani moc nedivím, jo, protože to už taky trošku to zacházení, že on tam vletěl najednou z ničeho nic, 17-letý kluk a když slyšel samou chválu okolo sebe, Jindřich Trpišovský opakovaně na tiskových konferencích jako říkal, ale to je prostě budoucnost klubu, nebo ne třeba úplně takhle, ale opravdu ho jako velmi chválil, no a najednou prostě zjišťuje, že ten kluk asi si říkal, no, já tady budu hrát, jo, nebo budu aspoň občas teda dostávat šanci, protože 17 letech si nemůže mít úplně stabilní pozici v tom týmu. No a on najednou přestal hrát úplně. Jo, nebyl ani v nominacích na zápas. A tak co jako ten kluk si má myslet? Já si myslím osobně, že pro něj jako je lepší, že výborný řešení, dostane se v mladém věku ven a uzná, jak to tam chodí a buď se tam prosadí nebo ne. Já si myslím, že to pro něj je úplně super. Pacino? Hele, když ti prostě takhle mladý kluk projde prostě Slávy, odchovanec, dostane se jako do toho kádru, hraje první ligu a tady si říkáme, a já se naprosto souhlasím, co říká Radek Podry, že on po roce zhruba, není nastavený jakoby už myšlenkama na tu Slávy, jako že tam je, tak já bych se ptal, co je za problém. Že tvůj odchovanec po roce není nastavený myšlenkama na Slávy, tak s ním nejednáš podle mě správně. Úplně, protože to se mi jako, to mi přijde prostě strašně zvláštní. Jo, jako nemyslím si, že byl nastavený tak, že, jako, že se viděl někde v Anglii, tak to asi kluci úplně jako nemysleli. Spíš jako, že on možná necítil úplně tu důvěru a třeba tu pozici takovou, ale to je podle mě, to se ti jako nemůže stát.
to je jako plně strašná, jako, a to je umění jako práce s těma mladejma, a že se to samozřejmě všude, ale zase například třeba Adama Hloška, vlastně on tu šanci dostal a oni ho prostě drželi a přijde mi tady to jako unáhlený. Tady zase vlastně vychlám, že to je jako unáhlený krok. Jak to dopadlo dneska? Což je, Radku? Ale je to, ne, potřeba to brát z obou perspektiv. On je to unáhlený případ z pohledu Slavie, myslím si, že v tom se shodneme. A stejně taky vlastně to řešení úplně na bílední pro toho jedince, pro toho hráče jako takového, který se vlastně vyvazuje z prostředí, který mu dává najevo, že o něj vlastně příliš nestojí a tudíž jako si hledá jinde štěstí, že? To je logika. Jak to dopadlo dneska s tím Šrancem a s tím Filou, o kterým bylo hodně řeč na evropskou soupisku, že jako proč ne on? No, tu informaci se ještě pořád čeká. UEFA je v tomhle trochu pomalá a Slavia nevydala ještě oficiální. To ani se nedá očekávat, že to třeba udělá. Jo? To je otázka, jestli to neproběhne spíš až zítra. A tak dneska byla tiskovka, ne? Tak se o tom bavili jste asi, nebo ne? No tak dal jsem na to dvě otázky a bylo odpovězeno celkem neurčitě s tím, že k jedné změně patrně dojde, tak jako tak, a ke druhý v případě, že se zjistí, že Jirasor nebude schopen v tom zítřejším utkání hrát. Ta jedna změna by měla být, že bude dopsán Ivan Šranc. Teď je otázka za koho. Moje informace zhruba dva dny starý jsou, že by to mělo být za obránce Davida Juráska. Okay. A jak se díváte na to, že... Což je taky jako minimálně zvláštní. No tak, OK, pojďme nechat Slávii pomaličku, ale je to takové roztrčení všeobecné, když bych to měl popsat, a takové rozpaky. Nicméně to nic nemusí znamenat, protože nejsme vevnitř toho družstva, ale vidíme, že to jaksi ne úplně, jako vždycky to něco znamená. Jak vidíte dvojzápas s Panathinaikosem, když bychom zase měli rychlé hlasování, postoupí Slávie přes Řeka? Kdo dá ruku hore? Postoupí, to i bude se jak prdel na hrnec, tady ten soupeř, jak ho přeběhají tady ty hráčičky ofenzivní. Podry a Michal říká postoupí, Radek, ty jdeš do Řecka a... Já normálně jako, víš, že ti vždycky řeknu, jako, že vím, že to tak dopadne, jo, ale on to vždycky dopadne. A teď nevím, tyhle, fakt nevím, já mám totiž takhle, já bych to Slávii přál samozřejmě jako každému českému klubu, ale mám z toho strašný obavy a když jako si uvědomím, do jakého pekla pojedou, jo, tak já bych to postoupil, ale já se na to stále nebudu. Vidíš, a já si počkám, s jakým stádem jdou ovce a pak jdou proti, vždycky. Takže já si myslím, že ne. A já jsem zapravený s jinýma ušima, nosem a čelem, tak se toho budu držet a jo, budou v playoff konkrétně. OK. Jinak jsem dostal potvrzení z typáče, že samozřejmě jako ten tiket je 110% pravý. Co chci říct, Slavia 1-8 na čtvrtek, Panathinaikos 4-96, remíz 3-54. Skoro 100% sázejících věří Slávy. Což se podívám, když jsme dneska slyšeli, což teda musím jenom sorry, jako co mě úplně jako odbourala ta věta, kde vlastně tady Trpišovský na Českovci říkal, že Panathinaikos jakoby je úrovní a kvalitou jako na úrovni Feyenoordu. Tak to na mě teda dělá dojem jakoby přípravy nějaký alibi, protože to teda bych jako se vším respektem jako řekl, že není. Já myslím, že on tam teda pak dodával, že to nemyslí úplně tou kvalitou a že možná těma okolnostmi. Ne, jsem hry podle mě jakoby myslel i tou silou. Jo. Já jsem to právě poslouchal dvakrát, že mě to jakoby dost hrazilo, tak tam bych si myslel jako, že ne. S dovolením teda. To bych taky řekl, že ne. Takhle říkal, připomínají mi Feyenoord, když jsou trochu jiní, celkou kvalitou bych je přirovnal k Feyenoordu. Tak to přesně. Takže kvalitou že jsou stejně silný podle něj. Nazdar. To jako, vole, tady budeme slovíčkařit, vole. A to je podle mě už trošku jako, že si děláš alibi, ne? Jako není. Asi jako Feyenoord hrál finále konferenční ligy, ne? Tady Řekové, vole, před půl rokem byli úplně v hajzlu, jako. Ale to nevím, jako, jestli si dělá alibi, to mě já nevím, to mě... To taky nevím, ale je to divný, mě to jako nesvědí, teda upřímně, že by bylo stejně. Já chci říct, že jsem mluvil včera se Zdeňkem Šťastným, právě o Panathinaikosu a ten je teda taky jako hodně chválil, taky tam udělali obrovský skok pod novým trenérem Jovanovičem a že to je fakt jako nechutný tým navíc jako s kompaktní defenzívou se skvělýma hráči vzadu a
teď, jak se ještě posílili dopředu, tak, tak jako hodně, hodně chválil. Jenom Plzeň, s jakýma hraje soupeřema, o Ligu mistrů a Slávě, vole, která má asi jak čtyřikrát větší koeficient, ty vole, tak dostane ve třetím předkole tady tým Mickey Mouse Ligy, ty vole, takovýho soupeře, ne? To je prostě, to je o tý klice, vole, buď jí máš, nebo jí nemáš, prostě, no. Vole, jako... Smůla, no. Tak o tým klice, ne? Recepte ten bizár, kdyby ta Sparta postoupila a hrála s tím s Ligou Rovers, jo, oni by teda byli schopni vypadnout i s nima, jako jo. Já vlastně na stejný úrovni jako Slávě s Panathinaikosem a víme, jaký mají koeficienty oba ty kluby. Ach jo. No ok, no, tak a jakože cítíte teď pořád Slávy na titul? Protože mám pocit, že jste unizono všichni v té vaší anketě v deníku řekli, že Slávy vyhrá titul, ne? Kromě Radka, ten dával Spartu. Radka, já jsem hlasoval, mě nepustili, já nejsem kompetentní. A Radku, ty už si koužíš asi nechty, ne? No, no tak je to první kolo, tak neblázně, teď mají ztrácený bodů jak Slávy a ztrácený bodů. Ty vole, to Alois Šárek říká po sobotě do prdele, tak ztrácíme dva body. A v neděli říká, ty vole, jsme po dopředu. Ty vole, Lojzič, to je král. No nic, pojďme na někoho, kdo King už nějakou tu dobu není, kromě našich srdcí a asi to vypadá, že ještě nějakou dobu nebude. A to je Baník. Ej, do píče, nic, nechcete k tomu říct, tak pojďme dál. Ty debile, to byl stát. Mohlo co se stalo? Nevím, mohlo to být horší. Akorát si to neumím moc představit. Teď se začnou dít ty velké věci, jak říkal trenér před sezónou. Jo, a co se začne dít? Kde prohrajem teď? No, říkal pan Vrba říkal, když se to trochu čapne dobře, vole, tak najednou vyhrajem 5 prvních zápasů, viď? Bude mít 15 bodíčků, vole, a všichni budou se divit. To je král, to je prostě král ten Vrbič, jako. To je no, a ono to, když to nevyšlo, nečapli jsme to nejlíp. Samozřejmě, a kdo ví, jestli. Počkej, pořád máme 12 bodů před náma, stejně budou jako, vole, Slávie. Za Slávii a Spartou jsme v oskore. Ale mě teda zaujala v tom pozápasném hodnocení jiná věta, jako že si to nemohli lejsknout hrát s Olomoucí otevřenou partii, což teda jako je poněkud zarážející, no, docela mě zajímalo, jako když si to čet Václav Brabec, jako co se mu hodilo hlavou. No ale fanoušci hlavně, že jo, když to čtou fanoušci pár těch výroků, tak musí být jaký opařit. To byl pro mě asi nejsilnější výrok, teda celý ty tiskovky. Tak za A jako žádnou otevřenou partii nehráli a za B, co bude říkat, až tam fakt jako přijede nějaký top tým. Já bych chtěl jenom říct, kucí, že Baník hrál s týmem, a my s Michalem to samozřejmě víme, protože jsme prostě jako erudovaný, který má velice dobrýho trenéra. A když se Ondro, já nevím, když se... Vemáš tady ten zápas? Cože? Jílek. Přesně tak, Jílek, dobrý trenér. Chytrý chlap a dobrý trenér. Když se měl zápas Baník Olomouc 0-3, a vemeš si květnový nebo dubnový zápas Olomouc Sparta 2-0 pod panem Vrbou. Pičo, to je jak přes kopírák, vole. To je jak přes kopírák, úplně stejný. Jako pro trenéra Jilka ta příprava na Baník byla podle mě 5 minut, vole. Jenom vytáh desky, našel Shannon, vole, Sparta, Olomouc Sparta 2-0, kluci takhle. Kontrol C, kontrol V. Přinostíš dálu, vysuneš pressing, máš vyřešeno. Je konec. To bylo, hele, to bylo normálně jak žáček proti jako učňovi. Jako víš, se na tom nejhorší, že ani trochu nepřeháníš. To bylo fakt jako, až jako by toho Baníku bylo líto, protože to fakt jako bylo nic. A ta Sigma nehrála, jako hrála dobře. Ale že bys jako z nich si úplně set na prdel. Ale stačilo ti to úplně krásně, v klidu. Rozebral si se jak malý kluky. To je prostě šílený. Ale o tom se bavíme. Prostě fotbal je jinde, než byl před 10 lety, kdy byl tady Pavel Brova fenomén. A on buď prostě na to zareaguje a začne s tím něco dělat. To znamená, že bude na sobě pracovat. Nebo to prostě bohužel se obávám nebude dobrý. Prostě ale pánové, podívejte, ale tohle... Je to trenérský země, co se posouvá. Jo, ale tady musíme zase začít jinde. I jak se bavíme o Spartě, tak i tady u Baníku musíme zmínit prostě vedení klubu jako problematický prvek třeba v tomhle případě, protože i oni musí číst to, když nabírají trenéra novýho, jestli je to správná volba nebo není. A oni měli podle mě dost signálu a dost indicí, že třeba je tohle dost pochybný.
protože se možná rozhodovali srdcem, rozhodovali se, protože potěšejí celou řadu fanoušků ostravských, protože to bude prostě ta volba jako emoční a i pro ně třeba některý z nich to tak bylo, třeba pro pana Brabce, a nakonec teďka dojdou poznání, že tohle to prostě dávno nestačí. Jo? I u nich musíme hledat jako nějaký prvopočátek toho problému. Jo? Prostě je to tak, oni přece dělají rozhodnutí a teď s tím rozhodnutím budou muset nějakou dobu žít, jo? A řešit to. Jo? To je další věc. Jako. Přece oni jsou odpovědní lidé. To jsou spojené nádoby pod ryby, kdyby to tam jako všechno fungovalo, tak i trenér, který už dejme tomu není v topu, ale nějakým svým charisma, nějakým svou pohodou, zkušeností, to zvládne jako nějak, ale jestliže nemáš pevný základy a teď ještě prostě i vezmeš trenéra, který na nás už v poslední době prostě nepůsobí, řekněme si to na rovinu, prostě energicky a jako topově, tak už jako máš dva vykřičníky. A po měsíci oni tady začnou řešit na bazalech prostě, že to vypadá průšvihem. A co vím, tak je tam dusno jako prase a Bohemky se neskutečně jako bojí. No. Ano. Druhý kolo. Tak po prvním zápase nás dělí 6 gólů. Hele, máš pravdu, ale to, že tě Pílek přejede trenérsky jako oparník, to není o Bilákovi a o Grusmanovi a o Brabcovi. Jako Baník nemá o level horší tým než Olomouc. No, ale ani lepší. Ale ani lepší. Ale dobrý trenér ti z toho udělá minimálně samotný zápas a třeba ho vyhraje. To jo, ale já narážím na to, že jako problém, který nastal, způsobilo vedení Baníku. Jako, jo. Nebo to u něj začalo prostě. Nebo to, co může být problém, tak to začíná u lidí, kteří se rozhodnou pro nějaké řešení a jsou to ti odpovědní lidé. Jako, vždycky je potřeba něčemu předcházet prostě těm problémům. A tady si myslím, že tomu naopak šli trochu naproti. Michale, no tak takhle, je to téma hodně pro tebe, já k tomu nic moc neřeknu, vole, protože bych byl... Hele, další třeba problém za mě, že Michal Friedrich a další kluci si stěžují na to, že mají nohy v medu. Tak to asi jako špatně načasovali ti kondičáci. Dneska jsem slyšel, že další tři hráči svalový problémy před Bohemkou. To už jich jako mělo, před měsícem měli šest kluků se zadníma stehníma svalama, dneska prý další tři a neví, jak to jako složí. Tak to je jako taky průšvih. To jsou takový ty dílky, střípky, pak na tebe přijede Sigma, která je jako 100% připravená takticky, vím, jak se Jílek, Saňák jako úplně rozebrali a přesně to fungovalo, do toho si kluci vyfotili ten Vrbův čtvrteční výrok o tom, jak mají super los, takže na Sigmě to bylo krásně jako super motivace a z toho je výsledek 0-3 za krásný kurz jako, a vůbec nepřekvapivý, i když to vypadá hrozně jako pro tebe, Ondro, samozřejmě. No tak pro tebe jako tvaruškáře to vypadá líp, viď? To je úplně jedno. Jako, a pro pana Dočkala, nebo Dočekala, nebo jak se jmenuje ten pán, ten taky Olomoučák, co píše vlastně o hokeji. No já nevím, tak já nevím, co k tomu mám říct, jako to byl hnus, vole. A jako upřímně, já nevidím jako fanoušek, že by se tam mělo blízkat nějaký lepší časy, já se nezaznamenám. Víš to, já když si jako fanoušek přečtu tu sestavu a celý ten kádr, tak moc nevím, kde jsme to vzali a kdo to je, jako. Teď to řek, prostě, to je podle mě úplně to nejstrašidelnější. Můžeš vybouchnout zápas 0-3, nedaří se ti v koncovce trefovat tyčky břevna, ale jednak ten tým je prostě pomalej, nemáš tam rychlostní typy, nemáš tam lídry, podobně jako jsme se tady bavili teď u Slávě, tak já tam nevidím nikoho, kdo by jako to vzal na sebe, strašně hodnej tým, na některých pozicích už jako přestárlej, divně složený. A tak čí je to největší chyba, pana Grusmana? Sportovní úsek, Michal Bělák plus Alois Grusman. A jako má mít Baník ve sportovním úseku pana Grusmana? Oficiálně na papíře ano. A to znamená? Že nemá takový kompetence, podle mě, jaké by měl mít sportovní ředitel. Z části je to možná i jeho chyba, z části je to tím, jak je to v klubu nastaveno. Za mě by to byl ideálně sportovní manažer, ne ředitel, ale ať se tam pohybuje třeba kolem té mládeže, on umí jako dobře ty dorosty nějak to tam pošolíchat, ale mně chybí, a říkám to dlouhodobě, to není teď po jednom zápase, ochraň Bůh, ale kdyby tam byla nějaká persona jako sportovní ředitel, tak nemůže dopustit tady ty kroky, které oni dělají v zimě, v lednu, 6 hráčů na hostování z obcí, zůstane jedinej a podobně. To se nabaluje. Podry to myslel takhle. Jako, jo. Vacino zase to stáhl na tenhle zápas. Samozřejmě tam bylo vidět, kdo z trenérů vyhrál.
Ne, Ondra, ale třeba, když se bavíš jakoby s lidma, tak ti zposlední řekne, že jestli někdo ve vedení Baníku rozumí fotbalu, tak ji zmíní Aloise Grussmana na prvním místě. Otázka je, jak moc jako on samozřejmě má možnost tu svoji vizi jako uvádět v praxi. To nevím. Ok, to nevím. Tak pak to není jako zase na první dobrou moc vidět, řeknu. Protože znovu ten kádr, a já tomu zase hovno rozumím, ale jako za fanouška Baníku mluvit můžu určitě, tak je takový pro mě, jako, že já vlastně nevím jako co. Ne, proto říkám, že já nevím, jak moc jako on má rozvázaný ruce a může ty svoje, jakoby, tu svoji vizi no, jako realizovat. No. To nevím. Mám obavu, že asi úplně ne, ale je to jako pohled teda jako 300 km z Prahy samozřejmě, jako nevím. Ale nedělá to na mě ten dojem, že by to mělo úplně pod kontrolou. Protože já slyším, chceme hrát poháry a pak se podívám, vole, a žádný pohár tam nevidím. Možná o pohár města Ostravy, vole. Já si myslím, že to není jenom otázka této sezóny, ale těch především, jestli prostě Baník myslí o tom svém kádru víc, než reálně může dokázat. Já si myslím, že teď to je zase postavené na nějaký, řekněme, když budou hrát dobře, tak pátý, šestý místo a jinak to může opravdu skončit jako velkým průšvihem. A co se týče Grussmana, no, tak ať tam není, jako, tak pokud nemá kompetence, jestli je spokojený, tak ať bude jde. Tak má si zpravdu, jak to nechat trošku srát na hlavu. Jako jeho boj, jeho rozhodnutí. Ještě bych do toho sportovního úseku jako přidal tu datovou analytickou firmu, ale tu zase jako ty čísla zase neuznává moc Pavel Vrba, jo, takže to trošku takový myšmaš. Co vím teda. On mu furt do toho někdo kecá, nekoupí tak. Mu posily, vole. Ne, ale on vlastně nechce žádný posily, ne? Nechce už je ve Spartě, nechce je podle mě na Baníku. No, nestal podle mě tak nešťastný, že má moc nových hráčů, jako. Já mám taky problém s jménama. Jak mám tolik nových lidí kolem sebe, vole, si to nemůžu zapamatovat. No prdele, pojďme dál, nepustí mě, vole, přes bránu do Ostravy vůbec potom. Dostanu tam ještě podržce, vole. Takhle, samozřejmě furt tomu brutálně fandím, ale co ti budu povídat, nevím, jestli si ten Baník dám na tiket na Temce. To si dej jedničku, že jo? Přesně jedničku, myslíš? To je základ tiketu, jednička. Ty vole, Bohemka 2,65 na typáči, Ostrava 2,56. To slyšel, Michal říkal půlka týmu z Rakvená, no tak to je jasná věc. Takže jasná jedna, říkáš, Radule. Jo. No, zastavme se ještě na skok. Asi všechno k tomu. Olomouc, jakože to byl výstřel, nebo máme čekat, že Olomouc bude nějak jako kompaktní a když říkáš, že pan Jílek jako je, tak super a bude se mu tam dařit. Takže Olomouc bude atakovat první šestku najednou s Libercem a Slováckem. No, projeví se tam roční práce Jílka, roční práce Kozla. Mně se docela líbí i ty kádry a i ten fotbal může být. Minimálně takhle, budou lepší než loni. A to znamená, že už opravdu to šestý místo tam někde si myslím, že budou atakovat. No, dobře. Každopádně, hele, když bude šestý, tak Hradec bude páté, jo? Takhle vám to chci říct. Vacíno se směje, protože máme sásku zavřenou. A myslím, že už od neděle listuje ve slevách, aby to bylo co nejlevnější. A co má koupit, když prohraje? Litr Jägermeistera. Ale já nemůžu prohrát. Já nemůžu prohrát. To jako, ale to je sázka, kterou s tobou dá jenom Hradečák, protože je prostě úplně jako mimo. Že Hradec bude pátý, jo? Ne, že Hradec bude před Olomoucí. Že Hradec bude lepší. Nemůžu sadit normálně, to je smysl. Můžu se ještě přidat Radku taky, že bychom si to dali o diplomatiko? A on tu Olomouc zná, on ji zná. Ale a já jsem o tom přesvědčený, že klidně. To zase bude slz. OK. To bude v Alejch na Bejtu. Holešovicích. No, pojďme ještě k panu Horejšovi. Říkám to správně to jméno? Ano. Jo, to je výjimka, víš? Tady skurví jméno každému. Ale vás si pamatuju, kluci. To není úplně jakože takový ten správný vykročení do sezony, když přijdeš jako nový trenér do Jablonce pod Čápa 0-3. Bohemians. Co? Ale při tom datově, co sledovali kolegové, tak to utkání se příliš nelišilo od toho, který spolu Jablonec a Bohemka hráli na konci minulý sezóny. Že jo? A tam, jestli se nepletu, tak to dopadlo 1-1. Jo? Tentokrát prostě se, řekněme,
Bohemka víc jako odšpuntovala, on jí to teda Jablonec taky usnadnil teda strašně těma rozehrávkama a vůbec tou nedůsledností obranou. A Bohemka to uměla zakončit. Byla taková jako až extrémně efektivní na své poměry, Bohemka. No jasně. Takže myslím si, že to byl spíš jakože výpadek Jablonce, že nebude jako takovýhle tragický. To bych nepodceňoval úplně, jo, to radši ne, protože takovýhle chyby, které se jako vytváří, jak strašně srážejí sebevědomí týmu, takže bude strašně důležitý, jak teďka během toho týdne na to ten mančaft zareaguje. Ale jako tým mají lepší než na to, aby jako prohráli doma s Bohemkou 0-3, se prostě shodneme, zapadá to do toho úletu celkovýho víkendovýho, o kterém jsme vlastně se bavili na začátku. Že? Divný víkend. No. Já jsem říkám, co jsem musel říkat jako Miroslav Pilter, když to jako viděl, potom se tam nakupoval nějaký dron, já nevím, co všechno po něm jako trenér Horniš jako chtěl na tu přípravu, což samozřejmě oproti Radičovi asi byla trošku změna. Pak tam seděl a viděl jako ten starý praktik, že o těch 0-3, tak jsem tak jako běžel hlavou, no, to by mě zajímalo. Jako. Nakupoval drony, jo? To bych chtěl vidět, vole, nahraný. Mluvil jsem o tom, že to David Horniš chtěl jako na tréninku. Myslím, že ty vole, potřebuji bychom dva drony. Co jste potřebovali? Kdo to je? Kde hrajou? A co jsou bráchové? OK. No a poslední zápas, který je potřeba probrat. Brno bylo kousek od toho, aby zažilo ten, aby ten víkend splnil úplně všechen jako předpoklad a aby Brno vyhrálo. Nakonec 2-2. Slovácko už bylo palicí s Turkem, anebo čím si to vysvětlíme? No, jednu věc asi možná třeba jo, ale myslím si, že druhá věc je, že ono spíš blíže vítězství bylo Slovácko herně, jo, i statisticky. A mělo pech částečně. Vedením ne, dotahovalo to, ale kdybychom se podívali na herní projev, tak tam bylo Slovácko, řekněme, jaký zřetelnější, lepší. Jo. Myslím si, že velkou pochvalu pro Brno zaslouží proto, že se dokázalo proti takovému soupeři vůbec dvakrát prosadit. Že to je jako povzbudivý pro ně hodně. Hlavně 8000 diváků, to pochválme. Ano, taky. Pak začne kometa a bude chodit 2 litry, no. No, tak jako, ale jako super. V Brně jako udělat 8000 na fotbale, ne? No, já mám takový dojem, že to Slovácko je teď na tom začátku sezóny trošku řekl bych, nastavený tak jako pro evropský, jo? Že si chtějí prostě splnit ještě takový ten, prostě ta stará parta tam, takový ten poslední sen, poslední ránu a postoupit do základní skupiny Evropské ligy nebo konferenční ligy a myslím, že to může být jako i na tom úvodu sezony prostě trochu znát. No. Tak kámo, Fenerbahče 1.38 na typáči, 99% lidí dává Turka, Slovácko 8.44, takže ty říkáš všechno na Slováky. Já říkám nulička, křížeček. Křížeček za 4,63, nádherný. Ještě někdo by hrál křížeček, Michale? Já bych hrál Kalabišku gol. Poslouchej, s váma musí být prdel v té redakci, to je neskutečný. Ne, já jsem se dospomněl tu hlášku toho Martina Svědníka, jak vysvětloval toho Kalabišku na hrotu, jakože útočníci nemají formu, to je opravdu, jako, to je fakt král. To je naprostej mistr, jako Martin Svědník, jako, to je úplná bomba. Ne, jednička to bude. To dá Kalabiška hat-trick, ty vole. No, dobrá. 2200 lidí se dívá na tuhletu bídu. Kterou tady předvádíme. Šťastníci, ty to je víc lidí, než chodí na fotbal, třeba na Hradec, vole, to je sezónní návštěva. 5000 To přijelo ze Slávie, vole. Počkej, kolik bude Slávist, se zvědám, vole. Slávistu 4800. No. Slávě 2,49. No. Jo, ani pak nemají co rozbít, protože to je stadion Boleslavy, vole. Úplně neštěstí je hrozný pro tribunu Sever. 6,5, už to tam dávám. 6,5, na čem? Kalabiška. Kalabiška, jo? Na ty páči. Za liter to pošleš? 500. A zítra bude volat pod rybu, aby mu asi domluvil přidáno ve sportu. To je to klasika, vole. Tady ty chytráky to umíme, vole. Musíš, vole, si nechat přidávat furt. Když to bude kvůli tomuhle, tak určitě. No jasně, proto já nechopím. Vždycky v Praze nějaký prachy na tu lomost najdem.
Ty jo, to je hajzel, vidíte, Vacíno. Počkej. No nic, tak pojďme to natypovat, protože asi máme všecko, ne? Nebo ještě něco, co jsme neprobrali? Ještě něco světového. Holky, fotbal, vole. Koukali jste na to? Všichni teďkom na Twitter, vole. Nikdo na to nekouká, ale, vole, všichni říkáte, že to nikoho nezajímá, ale podívejte se, ty miliony sledovanosti a Anglie z hůru nohama a prostě zastánci ženského fotbalu teď úplně vyrostli jakože do raketových výšin. A kdo z vás viděl víc než jeden zápas celý? Můžu se předčasně odpojit? V roce 2002 tohle řekneš. 2022. 2002 by to nikomu nevadilo. Teď to úplně... Počkej, kamaráde. Teď jsi... Ježišmarja. Takhle, před těma 20 lety by ti všichni zatleskali. Dneska jsi to poslal. Ale na moji otázku na tělo zvedli jenom Vacíno ruku, chci říct, že viděl aspoň jeden zápas celý. Jemu tam předáhli. Já na těch kanálech, co mám doma, jsem to nechytil, jako, takže bohužel. Já jsem se chtěl dívat, samozřejmě. To běžou na UEFA TV zdarma, vole. Já si nepatím, že přijím. To je pro ně moc složitý, musíš mu šerovat link. No takže se vás to nedotklo, ten evropský šampionát ženský. Dotklo. My jako Anglie jsme čekali dlouho na podobný úspěch a teď ho máme. Hele, má to prostě vzestupnou tendenci. Nejdřív se byl v semifinále mistrovství Evropy, nebo mistrovství světa, nebo co to bylo. Teď se byl ve finále mistrovství Evropy, teď za vyhrál. Prostě všechno v pořádku. Já teda viděl všechny zápasy Anglie, se musím přiznat. Fakt? Ale pouze Angličanky, no. Hm. A proč ty tam jsi zamilovaný do nějaký holky, nebo... To ani jakoby ne, ale k té zemi, co se týče jako fotbalu, mám poměrně blízko a víceméně před každým velkým turnajem mám jako daný, že prostě to je zlato, že to je jasný, tak teď to jako došlo. Teď to vyšlo. Byla ta na Trafalgarském, že jo, oslavička, krásný. Hned si pozvali mistryně světa, Američanky, ne? Aby prostě jako to mělo... Ještě šmykli a... To je super. No a brutální čísla to teda dělalo, to jsem viděl. Asi prostě proč ne? Jsem na to zvědavý. Myslíš, že to jako pomůže s nějakýma platama? A protože teď někdo, dneska jsem viděl, že Sparta, holky hrajou... Na Střížkově za Madrid někdy o víkendu dopoledne. Jo. Nepomůže asi moc, no. To je jakože fakt? Není to až neúcta jako ke všem zúčastněným? Hele, já nevím, to bude podryb, že podle mě se o tom mluví, že Slávě má, tam bude hrát před Ligu mistrů a tam jsem pochopil, že by to měl hrát v nějakých jako důstojnějších podmínkách, ne? No dokonce plánují v Edenu, jestli se nepletu. Na hlavním. Myslím si, že jo. To je ono. Tak proč toho neuděláš, vole? Tak to je, já nevím, ta Sparta, vole, furt tlačí na tu marketingovou stránku, podle mě až moc na to, vole. Jako, ale to je jedno, to je jiný téma. Ale tlačí tam nesmysl. A pak ty holky jako ve Střížkově, vole, tam je normálně ten, ne? Klandr, vole, vedle autu. Jo, je to jo, tak? Jo. A není to podle mě ani jako dobrý příště, mám dojem. Jako, že to je jako fakt nebulatý. To není prostě dobrý terén. A je to, ale přiletí Real Madrid, být ženský, prostě furt je to Real Madrid. Já jako, nevím, třeba jsem bláhovej, třeba to jako blbě čtu, ale já si myslím, že by na tyto lidi se jako podívat přišli. No a hlavně teď, ne? Tak si to měl valit celý ten mistrovství Evropy, vole. A já nevím, třeba v tom Realu Madrid budou nějaký holky, co něco tam udělali, ne? Nebo... Jasně, ale prostě je to škoda, no. Je to jako škoda. A my se třeba například do té Slávy uvidíme, že na to ty lidi jako přijdou. Jo. Než? Než? Říkám, jestli než? Nejdu, já na Slávy jenom v nejdu. No by museli přijet Angličanky, to by muselo být Liverpool, vole. Vacíno má zrovna jogu. Ale až teď mě došlo, že jsem se mohl domluvit jako nějakou služební cestu na to Euro do té Anglie. To nevím, jestli by mě teda tady, jako jsem byl uvolněn, ale to mě napadlo až teď. No. A asi bych nebyl. A ten někdo píše, nepřijdou, když to v Edenu nebude. Tak já jsem pochopil, že to nebude v Edenu, ale nevím. Myslím, že na té předsezonní tiskovce to takhle prezentovali. Já ale, jsem ale... takhle pochopil, že bych chtěl vyprávat Eden jako na ženský zápas Ligy mistryň, ale možná jsem to nepochopil správně, nebo se něco změnilo, to fakt nevím. Když tady někdo Slávě Coula a hrajou na stejným jako Sparta. Jo. Tak to nemyslím, tak to můžeš, nemusíš vůbec takhle odchod. Okay, takže tak super. A hrál se ten první pohár sezóny v Anglii, ne? City, Liverpool vyhrali 2-1, je to tak? Mhm.
Říká to něco už o těch kádrech Erik a tak dál, nebo to bylo, nebo se to nepočítá? Já jsem teda jako viděl, no Hala tam zapařil jako super věc teda. To bylo jako hodně suchý, jak tam netrefil prázdnou bránu. A já myslím, že ne. A tady ty zápasy budou vždycky strašně vyrovnaný a bude to vždycky jako s tom, že stočí na každou stranu. Já myslím, že to zase tak vypovědající hodnotu jako nemá. Nemá, OK. Tak jo, tak pojďme udělit zajíce. Adeptu je dost docela. Jo, máš návrhy? No tak protože, takhle, já myslím, že ten největší asi Jakub Urbanec z Teplic. To myslím, že se úplně nabízí. Ani nevíš, kdo, viď? To Teplice zajíce nepošlu, vole. To po mně nemůžeš chtít na úvod sezóny poslat zajíce do Teplic. Nic, co tam máte dál, kluci. Takhle, byla by to tečka za tímhle šíleným kolem, kdyby, vole, odskákal do Teplic. Já myslím, že to tam musí odskákat, jelikož příběh toho hráče je vlastně svým způsobem pozoruhodný protože vlastně posílil vlastně ten teplický kádr z žižkovského Bčka jako amatér, jako hráč, který je téměř, dá se říct, na sklonku kariéry a najednou dá úřadujícímu českému mistrovi 2 góly a zařídí alespoň tu remízu 2-2 tímto svým výkonem. Což na zajíce, myslím si, je. To je i na Oscara skoro. Má někdo jiný tip? Christian Friedek. Kuchta asi ne. Kuchta má antizajíce, o tom hlasovat nemusíme. To už je přidělený rovnou, ne? Ale mě napadá Jaroslav Veselý, protože jako Bohemku každý totálně odepsal před sezónou. A první kolo 3-0 v Jablonci, tak je pecka naprostá. A já si myslím obecně, jako, že on prostě s tou Bohemkou se nebude zachraňovat. A no, nebo ještě mě napadá mě Martin Reichl v Hradecký bráně. No. Michal. Michal. To je nakažlivý kazit ty jména. Já jsem chtěl říct pana Koupka právě, že dvakrát porazil Hradec, vole. Slávy. Slávy, vole, s Hradcem Slávy. No takže jako každý máme jiný typ. Ten příběh toho Kuby Urbance je ale úplně jako mimořádný, jo, zase. On, pan Koubek porazil Slávy před třeba měsícema zhruba, jo, jenom jako... Ale nedal penaltu ten Urbanec, ne? Nedal penaltu za stavu 2-2, to ještě mohlo být... Kámo, vlastně on nedal penaltu, sorry. Ale to je jedno, to není jedno. Když chceš zajíce, musíš dát penaltu, jdi do prdele, vole. Už se držel v ruce a pak se posral. Nejde to, vole. Ne, ale přece všichni cítíme, že na tom je něco jako... Já jsem musel vypnout. Já se tím, že na to vůbec necítím, že na tom je cokoliv, co chtěl říct. Vůbec se to necítím. Absolutně nevím, o čem mluvím. Já vůbec nic necítím. Já cítím, že ho nemůže dostat, vole. Pořád. Já se s tím smířím. Já s tím budu mít. Šéfe, sorry, vole. Sorry. Ale myslím si, že ten Kuba Urbanec si řekne, tyhle, co jsem mohl udělat víc, no. No dát penaltu, vole. No, já vím. Takovým zápasem to... musíš dovršit hat-trick. Je to jednou za život. Nemůže dostat přeci, jako to je nesmysl. Já jsem viděl asi 5 zápasů a nejlepší hráč, co jsem viděl, byl Mojmír Chytil. Z těch 5 ale zápasů. Jo, jasný. Ale to jasný, je proti Baníku, tak to nemá šanci na úspěch, že? Tak to je bonus, ne? Ne, klidně dejme to Olomoučákovi. Jako vytrestejme se. Je to jedno, ale jako Urbanec, což je Teplice, ale pojďme. Tak. A co udělal Chytil tak fantastickýho? Já si nepamatuju, nám dal gola asi taky ne. No tak to jednak samozřejmě, ale jako on uhrál skoro všechny míče a fakt byl výrazný. A co ten Frýdek, jakože, pojďme... Ten byl taky dobrý. Kvalitních výkonů by se našlo poměrně dost. To se všichni spolehneme. A pak bychom někde skončili nicméně... u Urbance, ano. Ano, ale tyto hráči... Jenom jeden frajer, docela... který to posral celému týmu. Ne, ten se já vám to jenom vysvětlím jako svýho pohledu. Ne, počkej, tyto hráči je docela dobrý předpoklad. Počkej. Tyto hráči je docela dobrý předpoklad, že to zopakují někdy v dohledné době, protože jsou kvalitní, řekněme, a jsou toho schopni. Ale Kuba Urbanec jako se najednou zjevil v lize, v ligovém kádru, když hrával krajský přebor ještě poměrně nedávno. A dá 2 góly Plzni, která zrovna nedávno, v době, kdy on hrál ten krajský přebor, ona vyhrála titul. Přijde do té ligy a dá 2 góly. Já se domnívám,
jako, že to je prostě příběh strašně silný, jako zajícový teď až. Nezabijeme ho tím, když mu dáme teď zajíce za to, že nedal penaltu. Pravdou je, já ho tady měl celou minulou sezonu v Prostějově a jako ten klub vůbec nevyčníval, takže mě to taky jako překvapuje, takže kdy jindy mu to dát, když ne teď? No hele, já si myslím, že tady najdu i příznivce, že taky jako hezký příběh je nedědič, jo. Byť. Konec konců, on ani ten Kalabiška nehrál špatně. Počkej, ale ty taky toho dost chytil. Mohli jsme prohrát víc? No, dobře. Takhle jsem spocený až na prdeli. Nic, pojďme dokonat tohleto kolo šílenství tím, že dáme zajíce frajerovi, který nedal penaltu, vole, a ještě navíc je z Teplic. Borce, ale jenom říct, jestli v prvním díle nový sezóny dáváme zajíce Urbasovi, tak je to marketingová, vole, sebevražda toho pořadu. Vole. Je prostě šílený. Naopak, a komu bys dodal ty? Já jsem pro to ještě změnit. Komukoliv jiným než někomu z Teplic. To já taky, vole. A ne Rendovi Dědičovi teda. Jako. Tak pojďme hlasovat, kdo je pro Urbance. Když ne Urbanec, tak Kalabiška. No, má někdo jiný návrh, který získá 3 hlasy? Nemá, Urbanec, pojďme. Ty král, tak Urbanče, poslouchej. Frajere, vole, a říkám ti, jestli proti Baníku zahraješ dobře, nebo nedej bože dáš gol, tak tě osobně navštívím, vole. A nebudeš na to dobře vzpomínat, ty hajzle. S Karlosem. Ale s Karlosem, vole. A nedívej se mu do očí. Takže Urbanec, tleskáme. Teplice. Vřídla, ať tryskají, jak tady někdo píše. A samozřejmě hodně štěstí, gratulujeme. Nic, ukončíme to tiketama. Ty to máš připravený, nebo ne? Zhruba, jako vždycky. Jo, tak dáme aspoň tvůj a já si to tam pak dosázím. Nebo kluci, každý můžete jeden zápas na můj tiket. My jsme tady dneska takhle v dobrý náladě a pak tím to ukončíme. Tak říkejte, co tam máte? Já tam mám, promiň, jenom rychlosti, David Puškáč žerá gol proti Baníku, ale jako fakt. Vy mě fakt, jako co jsem ti udělal, ne? Chodíš do veřejnoprávního nejnudnějšího podcastu a pak ještě mi plivneš do ksichtu takhle v 10 hodin, 10 minut? David Puškáč dá gola proti Baníku a to si mám dát na svůj tiket, rozumím tomu správně. Tak nic, když jsou ty erupce na slunce, tak já to tam dám. To bude asi někdo z Bohemky, viď? Je to z Bohemky, ale člověče, nemůžu to najít. Tak protože asi nebude ani frajer hrát. Nebo ještě to, ještě se nedá asi vsadit. Vládně demonstruji jedničku. Nedá se to sadit v polovině týdne, asi. Není to tam? Není to tam. Musíš vymyslet, Michale, jiný. Radku, co tam máš ty? No, já jsem ti to říkal, tu Bohemku, ale teda, když tam dáváte Puškáče, tak Bohemku asi se sázet nemůže. No, Puškáče no, tam nedáme, protože tam není, tak to je jednoduchý. Jo, no, tak v tom případě je Bohemka, jednička, pokud tam nechceš dát Bohemku, tak si myslím, že Liberec úplně jednoduše vyndá Teplice, to znamená, byť Urbanec dá 2 góly a nepromění penalty v první minutě, tak to bude za stavu 5-2 teda. Takže jasná jednička pro Liberec, no. A to je hezký kurz mimochodem, to je 1,72-1,75. Vacino? Vaši vole, nádherný, úplně value jako kráva. Ondro, Budějovice, Sparta, jo. Sparta dá více jak 2,5 gólu, kurz 3,15. Nádhera. A víš, že se Spartě nedaří na Budějovice dlouhodobě? No, nedali tam podle mě v lize gól mnoho zápasů. A teď, jak je nedávají, to je krásný, ale 3,15 kurz, nádhera. Pak? Počkej, Sparta dá více než to? 2,5 gólu v Budějovicích. Sparta. Mm-hmm. Praha. Ale a teď mě řekněte, já jsem to teďka nepochopil. Jo? Já jsem to do teďka nepochopil. Ten tiket se skládá proto, jakože chcete vyhrát, jo? Ne. Já to dělám podle podryho a ten sází, takže nechce vyhrát. Ne, určitě ne. Je to tak, že chceme, já chci vyhrát, ale z těch vašich typů si myslím, že to dopadne, protože... My to myslíme taky. Ano. Já mi to uteklo.
Míšo, máš tam něco kromě toho kluka, co říkal? Slovácko, Hradec Králové, strašně málo gólů. Dej tam remízu 0-0. A zítra ty poháry vůbec nebudeme hrát, jo teda? Slovácko, Hradec Králové, 0-0 mám dát? No něco takového, maximálně jeden gól střelený, to bude holomajzná jako prase. No to si myslím, že by mohlo být i zítra Fedenu, ne? 0-1. Počet gólů v zápase méně než 1-25. 5-23. Jo? Asi jo, čověče, už to se na to dívám, 5-23. Je to hezký tiket. Podry, ty se směješ, ale tohle bude tiket, který ti zlomí vás. Já vím, tak je to za miliardu, ne? Předpokládám. Je to za 500 korun, kurz 77. Vítěz no. 38 920. Já už si tam sám nic nepřidám teda, protože bych to zkazil tím. No to jsou tři konstanty přitom. Nechám tam tohleto. Podryho tiket, dávám ho do arény. A... Já to budu rychlý mít, já to budu mít rychlý. Já zase... No ano, charitativní účely, dvojtečka. Sigma Olomouc Brno 1, Slovan Liberec Teplice 1. Vidíte, všimli jste si, bojuju tady, pléduju tady za pana Urbance a zároveň jsem mal 1,75. Ano, jsem mi schopen říct i něco proti. Tak, následuje utkání, už končím asi. Čekej, on tam hraje to Táborsko se Slávkou B, to bych chtěl tam lidi pozvat na pěkný fotbal, aby přišli v sobotu. Ale tak to Slovácko s tím Hradcem minus góly, minus 2,5, to je, myslím si, dobrý. A na zítřek nesázíme vůbec? Nevěříme? No, já bych nechtěl, aby mi to nevyšlo tak brzo, víš? Protože většinou to tak je. Většinou něco se dělá, za 24 hodin už mi to ťukne, no. Že Slovácko, Hradec, co tam mám dát? Méně než 2,5. Hmm. To je krát 2. Tak to máš 6-16, za 5 kilo nic velkého. No, pomalejch, pomalejch. Jo, dobře. Takže takhle to chceš nechat? Dobře. Ankeze. Máš to tam, ztrácíš 36 tisíc. Tak jo, kluci, děkuju moc. Tenhle formát se mi moc líbil. Zasmál jsem se. Skvělý to bylo, je 10:45. Běžte podívat se na to, jak se hráli. Teď se hráli nějaký ty, ne? Předkola asi. Ligy mistrů. Ano. Je to v běhu. Jo. Tak děkuju a brzy se v této sestavě opět potkáme, věřím. Věřím, že se bavili i lidi. Čau. Díky. Adios. Se, čau. Čau, díky. Tak jo, jak jsem říkal, byl to fantastický pořad, to si pojďme přiznat. Přes 2000 lidí v tuhletu dobu, možná to budu vysílat takhle večer. Jen nevím, co ty naše manželky drahocené. V každém případě děkuju moc. Zajít příští týden jsem na dovolené, ale nějak to uhrajem z Řecka snad. Když budete na Rodosu, dejte vědět, dáme pifo. Mitos a Jiro. A možná i zítra bych mohl uhrát MMA ten světem. Tam vědět. Ještě jednou, danke dir. Gute Nacht. Fight Life pokračuje.